Celý rozhovor, včetně bonusové části a bez reklam nebo formou podcastu, najdeš na nově vznikající české platformě Hero Hero. Žádný keci, jenom činy, vymotat cesty pavučiny, vytlout z minulosti klíny, přestat s tvrdýma i balginy. Poslouchej máma, jak ti mám říct, že jsem byl bad man. A dostat druhou šanci nepřátelskou tváří, ruka ďábla dáví, černou světlo září. Stála v první řadě a furt na mě dělala jako takhle. Jakože Ježišmarja. Říkám, ty vole, já jsem třeba měl komplex jako z malý postavy a ho měl furt tady, jako fakt v rozkroku. Jako, hele, vylište mi prdel, jako prostě homosexuál, mě to vůbec nevadí. Respekt. Si někdo uřízne toho ptáka a začneme ho takhle mávat před ksichtem. Říkají ti biologicky. Ne, no jasně, tam ty ptáci jsou furt, ale to radši nebudem se o tom bavit. Jsi boxer nebo hudebník? Ty brďo, jak kdy? Jako když jsem měl krizi, tak jsem byl vyloženě boxer, ale teď jsem spíš hudebník, zase mi přijde. Teď jsem si dal na 3 týdny jako od boxu klid a teď hodně píšu, ale jsem hodně ve studiu teď, no. Mě baví, že můžu mít jakoby 2 práce, to je hrozně super, že když tě jedno začne stát, tak přejdeš jakoby... Plán B? To není plán B, to je... double the money bych řekl, jako, že to je... Ne, že spíš, ale je super, že když to řeknu blbě, teď jsem nad tím, že teď se o tom, že moje dcera poslouchá Eminema hrozně a jako řešila jako vlastně tu moji pozici v tom rapu. Já říkám, hele, já jsem třeba jediný rapper, který vyprodal jako Outu, který udělal Outu. Počkej, Ben Kristoval. Tak to je zpěvák spíš popovej, jako bych řekl, to není rapper, že jo, jako to bych úplně za rapera nepovažoval, jako že by byl vyložený z té rapové scény, jako, ono se to už teď slejvá strašně jako pop, ono už se to jako... Má feat s rytmusem teďko. Jo, tak jako jo, jako Ben to dělá dobře, jako, ale spíš, že jsem jí tohle říká a říkám, a teď si vím, že jsem vyprodal vlastně 2krát Outu jako boxer a ještě s Činaskama, což není moje zásluha, ale byl jsem tam, jako prostě byl jsem členem té kapely, je to jejich zásluha, oni napsali ty písničky, ale prostě nějakým mini dílem jsem se na tom podílel, dejme tomu. Že to je docela cool, že si víme, že to dokážeš v jednom odvětví, ve druhém to se prostě... Házeli vám podprsenky? Dělá se to za Činasky, holky, nebo ne? Hele, moc ne, ale vím, že nějaká holka jednou, když jsme hráli nějakou vipku, jak stála v první řadě a furt na mě dělala jako takhle. Jakože Ježišmarja. Vím, že trumpeťák se vždycky jenom na mě otočil. Ty krávo, říkám, ty vole, to je jako některé holky jsou fakt hustý, teda, jako no. To bylo jako zajímavé. A dělala se celý koncert, to dělala, jsem říkal, ty vole, já už nevím fakt jako kam mám koukat. To bylo zajímavé. Ne? Jakže dělala? No normálně, jako, že mi ho prostě vykouří po koncertě, jako no. A jsem furt říkám, ty vole, dobrý, no. Respekt. Lučena se toho nebojí. Jo, jako některé holky vědí moc dobře, co chtějí. No. A jako proč to brát oklikou, když to vzít plánáš, jo? Jako proč chodí okolo horký kaše, no, asi. Třeba má teď nějaký kurzy. Jak? Jo, nějaký masáže, Diamond, něco. Tohle. Jak správně vykouřit péro. Je možný, jo. Chlapi strašně měknou, ženský přibírají chlapské role. Mm-hmm. Jak se tam měkkost projevuje? To je hrozně moc aspektů. Jako... Pojď. Ženský začaly být hrozně ambiciozní, mi přijde, že už tolik podle mě přijde, jak který samozřejmě, ale jakože tu rodinu, jakože teď fakt ty kariéry jako hodně budujou a jsou v tom jakoby šikovní, jsou ambiciozní a podle mě nahrazují ty role těch chlapů, že ty chlapy jsou takový teď jako ve spoustu věcech jako... Jakože jsou ambiciozní a berou chlapům nějaký pozice, nebo jak to myslíš? Teď jsem se v tom trochu jako já ti to povím jinak. Když mi podá holka dneska ruku, tak mě stiskne fakt ruku jak chlap, že mají fakt jako firm prostě handshake a je to super, protože z toho cítíš sebevědomí. A víš, jak podávají chlapi ruku? Takhle dneska. Takhle. Leklá ryba. Takhle ti 60% chlapů podá ruku a to je naprosto strašný. A to vlastně vidíš jakoby to sebevědomí nějaký, jako jak to ten chlap má nastavený v sobě. Já netvrdím, že chlap musí smrdět jako a prostě nazdar píčo, vole, jak se máš, jako prostě a poplázat takhle po ramenu, takhle to být nemusí, ale cítíš v tom prostě buď to chlapství, jako jestli tam je nebo není. A že mi přijde, že prostě nějakým způsobem fakt chlapi měknou, ale ono to asi fakt je tou dobou, jo, protože ta doba je hrozně jako... Já bych asi potřebovala nějaký jako příklad, protože ty na mě nepůsobíš jako nějaký... Jako... Ale já jsem starý už, jo. Já jsem jako starší generace, já jsem 85. Chci říct, že vypadáš tak, jak vypadáš, jakože svaly nějaký máš, ale jako mluvíš prostě o tom, jakože k dětem citlivě, nebo brečíš u filmu, prostě jako... Tak já potřebuji nějaký příklad, kdy vlastně mám oddělit nějaké chlapské chování a nechlapské chování. Tak třeba postavit se za někoho.
To je třeba jedna taková věc, že dneska se moc jako lidí za nikoho nepostaví, mi přijde, nebo i za svou holku třeba, jo, že kdyby se něco dělal, dneska mám pocit, že radši odstrčí, jakože zapí, vole, a já ještě mě ne a uteče prostě, jo, že... Jo, takže jste nějaká férovost, nebo... Asi taky jako nějaká férovost, že mi taky přijde, že to asi jako chybí. Já nevím, no. Ale to je jako přímý chování, myslíš nějaký takový, jako že... Přijde mi, že jo, jako určitě. Že to, a začíná to už tím... Ale to se vyžaduje i od žen, ne? Jako nějaké rovný chování, mluvit pravdu. Tak ženský by měly být, jako když to řeknu blbě, chlap by měl být gentleman a ženský by měl být rozmazlovaný, jakože ženská by měla být ta zranitelná. No, ale jo, že přece ten chlap je tam, aby jí nosil na rukou, když to řeknu blbě, jo, že prostě přece od toho tady jsme, jako... Já třeba úplně strašně rád vzpomínám, já jako dítě koukal na Špačka. Jo, takže jako, že... chlapství jakože se rovná jako vřelý chování. Určitě taky, jako dneska mi přijde, že i ty kluci už takový, ne všichni samozřejmě, já to, jako ono pak to zní, že to házím všechno do jednoho pytle. Jaký jsem viděl 17letýho kluka, jak přisouvá holce židle a je to hezký to vidět, jako tohle, že takovýhle ještě jsou jako chlapy, ale že mi přijde, že se to vytrácí tohleto. Jo. No mně přijde jakože současní kluci, mladí, právě, že jsou velice empatičtí vůči těm ženám, jakože chápou... Ne? Spíš menstruujou, ne? Jako bych řekl, jako taky. Ne? No počkej, to no jako... Jako chlapi, myslím, nebo mladí jako kluci v úvozovkách. Menstruujou, no. Ale je to normální, jakože ty hormonální výkyvy i u chlapů, i u žen. Jakože to tak příroda zařídila, že to není nic neobvyklého. Jako sice jim to asi ne. Mně třeba přijde jedna věc, jako o mně se vždycky říkalo, že jsem jako agresivní, ale teď mi náš basák říkal přesně, podívej se na ten Woodstock a pochopíš vlastně, jakoby, z čeho to vzniklo a tam to je perfektně fakt vidět, jakoby to jsou ty 80. 90. ročníky, my jsme byli vychovaní na té agresi, jo. Prostě byla studená válka, prostě ty 90kový hrdinové, prostě kteří to kosili prostě, jo, že a na tom Woodstocku je to přesně vidět, že to tam vlastně jako rozmlátili a zapálili, že měli tu lidi tu agresi v sobě. A že mi přijde, že to hrozně se upozadilo, že vlastně se teď vrátila ta doba trošku hippies, malinko. Jo, že teď jsou všichni jako, takový jako furt a transparenty a zrušte tohle a mír a lásku a tohleto, jo, že mi trošku chybí. Já netvrdím agrese, ale jako občas nějaká facka, no tak ano, tak uděláš demonstraci proti Babišovi na Letný, je tam 300 000 lidí. Já tady nikoho teď, aby to že nikoho jako ničemu jako vybouzím, ale všichni víme, že to je na hovno, on je na Krétě a směje se všem. Když byla pražská defenestrace, tak to docela zafungovalo, bych řekl, jako chápeš. Že občas jako některé ty actions jako se musí prostě stát, no. My jsme nadávači u piva. Tyhle, to já, kdybych tam byl, já bych jim ukázal, vole, kokotům, jako, tak tam já dneska zrovna nemůžu. Jo. Počkej, takže pro tebe chlap... Jako my se hodně dostáváme teď jinam, jako já hodně utíkám od toho tématu, ale... Já jsem chtěla pochopit, protože víš co, no, je to dost široký pojem prostě. Dobře, tak jako třeba perfektní příklad toho je třeba teď MGK, jako že úplně, já tomu vůbec nerozumím, že si vemeš jako nalepovací nechty, make-up. Ale to je umělec, k tomu to patří, ne? Ty prdo, já si myslím, jako že když byli různý Guns N' Roses a Aerosmith, tak taky vlastně vypadali podobně, ale furt to byli chlapy. Furt z nich šel testosteron. A mně přijde, že ten testosteron hrozně jako, jak kdyby si všem uřízla koule prostě, no. Že ho nemají, ten testosteron, že ten testák ten chlap prostě nemá a z toho chlapa to cítíš, tu chlapskou energii. Jasně. Jo, že prostě to je ta naše energie, taková ta jako maskulinní, jako, co podle mě i některý ženský mají rádi, jako, že to řeknu pro mě byl, že jich chlap popadne, jako, nemyslím jako v blbým, jako, jo, takže může být posteli, jo, že jí prostě popadne, že to není jako, že já si tady lehnu a Miláčku, teď mě tady začne, jako, jo, že to mi přijde, že jako to v těch chlapech není ten testák prostě, no, že jim chybí. Jo, no já občas mám pocit, že naopak ta maskulinita je taková zástěra nějaký citlivosti, nepřijde? To si nemyslím, jako, ale není špatný na tom být chlap a zároveň citlivý, to je přece jako dobrá kombinace. No jako, právě. Že nebejt úplný debil, jako prostě, víš. Jako, že víš, jako u těch motorkářů, víš, oni je prostě na těch motorkách a pak ti řekne ahoj. Jo, takhle, no tak to ne, takhle já to nemyslím, ale tak jako... To jsem zažila na vlastní. Jako já třeba s těma dětma ty emoce mám jako brutální, jako jo, že mě rozbrečí každá blbost s nima, jako když to řeknu, jo, že když to vidíš, prostě třeba jak tě mají rádi, tak je to hrozně dojemný, je to hezký prostě. A na tom nevidím nic blbýho, ale furt chci být ten jako keeper té rodiny, prostě chci být ten chlap, který se o tu rodinu postará prostě. Ty máš teďko nově na Instagramu fotku, kde máš trnovou korunu. Já nevím, jestli to je cover nějaký nový desky. Ne, jenom taková fotka. Jako, no. Je taková fotka. Trnová koruna je docela jako silný symbol křesťanský. Tam je proč u tebe? Jaký to má význam? Ona to není úplně trnová koruna, ona je to jakoby, jako
necklace, no, jako, jak se tomu říká, chain, prostě takový, jakoby, já jsem si to jenom tak jako vzal na hlavu, že mi občas přijde, že jsem takový trpitel, jako v některých věcech. Za koho trpíš? Já trpím depresema, takže když přijde podzim a zima, takže mně přijde, že furt za něco, prostě, jo, že furt něco řeším v tom životě, že se furt dějou nějaký sračky, ať je to smrti kamarádů, otce, prostě, furt něco, jako mi přijde, že se děje v tom životě. A deprese myslíš jako smutek, anebo jako vyloženě máš jako diagnózu? Ne, to nemám, já nikam nechodím, já moc jako na ty psychiatry a tyhle psychology moc nejsem, že věřím, že spíš mi jakoby mají, že si radši promluvím s kamarádama, že mě znají celý život a ne člověk, který mě nezná, jo? Že třeba řekne, to je proto, že jste dělal tohle, jako on to neví, co ty lidi mě znají, jako třeba můj kamarád Lukáš, který ho znám od 2 let, tak mě zná celý život a prožil se mnou všechny moje strasti, tak si myslím, že ten mě může soudit, jako říct, nebo ne soudit, ale říct, co je třeba špatně, jo? Že ty lidi, kteří tě znají nejblíž, ti třeba řeknou, protože jsi prostě jízlivý, nebo já nevím, já to nedělám, když jsi ožralý, tak jsi zlej třeba, jo, jakože, že ty lidi by ti měli říct ten názor jako na tebe, takže já bych v tom nehledal úplně nějakou loupku, že mě někdo napsal, Ježíš, byl jenom jeden, ty kriple, říkám, Ježíš, jo, to jsou lidi, jsou dneska hrozně takový, jako hrozně startují na všechno, jo, že prostě třeba Ricky Gervais říkal, že prostě už, jakože ty komedianti už, nebo ty stand-up komici si nemůžou dělat ani srandu, že už ty lidi jsou strašně, všechno se chce zrušit, prostě všichni se ruší, protože nikdo nadává, já nevím, na přešitý lidi, nikdo ale nadává na, jako mně přijde, že třeba, když černoši si dělají srandu z bílejch jako stand-up komici, tak mě to je úplně jedno, mě to je úplně fouk, já se tomu zasměju naopak, jo, že jsou přecitliví lidi. Takže jsi odsoudil, když Will Smith dal facku tomu komikovi. To ne, to úplně ne, jako mně to přijde jako já nevím, tak za nás se tohle dělalo, no, protože to je ten, jak jsem říkal, no, prostě za nás nebyl jako Instagram, že by někdo řekl, tvoje máma je mrchá a já bych napsal, tak to teda není pravda, protože moje máma se o mě vždycky skvěle starala a byla vždycky hodná ženská a on ti zase odepíše, no ale stejně je to píča, já nevím, jako pardon, něco, a to není pravda, jako za nás se prostě šlo a rozbilo tomu člověku držku, no, prostě, protože... No a kdo teda má pravdu, Ricky Gervais, když se stěžuje, že nemůžeš jako komik si dělat prdel, anebo Will Smith? Já si myslím, že to musí mít jako nějaký hranice určitě, jo, že já nemám rád třeba, i když je třeba MMA trash talk, jako nadávat si do dětí, do manželek, přítelkyň, já si myslím, že rodina je prostě svatá, to by se mělo ctít. Ale jako když jde o rasy, ať je to jako nějaký ty gender věci a tyhle ty, podle mě si z toho ty lidi můžou dělat srandu. A mně přijde, že hlavně ve finále opravdu ty lidi, kteří opravdu jsou, jakoby, ať je to homosexuál, lesba nebo takhle, jak se tomu sami zasmějou taky, protože to neřeší. Že mně přijde, že to vždycky řeší takový ty lidi, jako jo, že nejvíc jako mi přišlo třeba Black Lives Matter a mají to napsaný v popisu bílí lidi, kteří žijou prostě in a rich neighborhood, jakoby, který s tím nemají vůbec nic společného, jo, že... K tomu se asi dostaneme, nechci se do toho teď to je téma na hodiny, jako tohle, to je prostě právě, šílený. No. Si sedne. Takže Trnová koruna, protože je to pěkný. To vypadalo dobře. Ale vem si to na hlavu, říkám, tak proč ne? No. A to je ono, a ty lidi jako zatím tohle nevidí, to může být jenom takovýhle impuls přiblblej. A lidi to hrozně řeší prostě, no. No právě, že je to docela symbol, takže jsem se na to chtěla zeptat. Zbraně v klipech. Jsi milovník zbraní? Jsem. Popiš mi ten pocit. Já jsem jednou držela jako zbraň, skutečno, a necítila jsem se o to dobře. Furt jsem si říkala, je to něco jako, co... Víš, jako já chápu, když máš zbraň, jako, kterou musíš udělat nějaký výkon, aby si jako zvítězil. Jasně. A tohle je takový, jako, že zmáčkneš, ono to udělá za tebe vlastně a je to takový divný. To je ono, že se říká, jakože guns don't kill people, ale people kill people, že? To je ono. A když k tomu člověk přistupuje zodpovědně, což já určitě dělám, tak si myslím, že jako proč ne, já vždycky tvrdím, že je lepší tu zbraň mít a nepoužít, než ji nemít a pak ji hledat. Popiš mi, co to cítíš, když držíš tou brokovnici. Je to adrenalin. Protože mě už pak, když jsem boxoval, jako když jsem zápasil aktivně, tak mi to už jako nedávalo tolik toho adrenalinu a spousta lidí takhle chodilo střílet třeba s policajtama, se zásahovkou, s vojákama a mně se to líbilo a jsem tvrdil, že bych se to chtěl taky naučit, že mi to přijde jako fajn. A je to fakt adrenalin. Protože víš, že ta zbraň fakt dokáže zabít, tak musíš být extra jako prostě zodpovědná za tu věc, že to můžou být blbosti, to třeba běžíš, přebíjíš, něco zakopneš, zmáčkneš prostě třeba koutek a můžeš někoho střelit dozad, že jo? Takže to je, není to úplně prdel, takže k tomu musí fakt člověk přistupovat jako ze vší zodpovědností totálně, že to není jako, že prostě všichni takhle otáčejí ty zbraně a jako to úplně takhle není, no. Takže je to o trénování nějakých vlastních Tak ono je to o tom drillu, furt to musíš drillovat, aby člověk fakt jako uměl s tou zbraní zacházet, jo? Že prostě spousta lidí
Jak vždycky, když ji někomu třeba půjčím, někdo to chce vidět, tak se 3krát ujistím, že je vybitá ta zbraň, vyndám zásobník, podám ji a teď vidíš, jak ty lidi tu zbraň berou. A buď to prostě někdo veme jak pádlo, což je dobře, jako jenom za tu rukojeť, protože to je zodpovědný, dejme tomu lepší vypadat s tím jak debil, než prostě lidi, kteří chytají kohoutek, že jo. Ty máš doma zbraně? Já mám v sejfu doma, no. Já mám doma trezor a tam to mám všechno zamčený. Muži páchají 4krát častěji sebevraždu než ženy. Což je jako zjištění, který jsem nevěděla a který mě překvapilo. Čím si myslíš, že to je? Ty brďo, no. Možná nějaké očekávání, které se nesplní třeba. Určitě jedna věc, kterou jsem pochopil, který ženy jakoby nerozumějí, ale i nás třeba v tom můžou podporovat, jo, že když to řeknu blbě, teď dám příklad, budeme spolu žít třeba a já vydělávám 500 000 měsíčně, je to super, máme se skvěle a najednou mě vyhodí z práce a ty třeba řekneš, hele, tak se uskromníme, to bude v pohodě, prostě tak holt půjdeme do malého bytu a prostě, jo, vy to máte jinak, vy prostě dokážete v tom toho chlapa podpořit, ale chlap bere, že zklamal. I když ty mě v tom podpoříš, řekneš, mě to nevadí, prostě tak pojedeme na Balaton, vedь, je to jedno. Ale ty bereš, že jsi zklamal jako tu rodinu, že prostě tu roli, kterou tam ten chlap má mít, tak ji prostě dosral a nepovedlo se mu to. A podle mě to je důvod prostě tyhle ty očekávání. No, já s tebou souhlasím a proto si myslím, že právě že to je jedna z těch důvodů, protože kromě toho, že se na muže kladou nároky, že se má postarat o rodinu, tak už od dětství ten prostě chlap, kluk slyší, že man prostě nesmí brečet, že prostě se nesmí chovat jako holka a že přece jenom už od dětství, holka je holka. Jasně, na to se neřve, jako nefňukej. Ale že právě možná ty nároky ty kluci dostávají se žrat už vlastně od toho dětství a možná to je důvod, proč vlastně jsou v takovým presu celý život, že mají někomu něco dokazovat. Je to možný, jako záleží asi na těch rodičích, jako já taky mu říkám nefňuky, ale on fakt občas fňuká, kolik, jo, že tečka a úplně tati, podívej, říkám, ty buď trošku chceš chlap, ne, tak jako buď trošku chlap, jako nebo že má jet na kemp, jako na summer camp, jako se školkou a já nechci, já chci být, a říkám, buď chlap a jeď. Jo, že v tomhle jako ho podporu, ale zase mu neříkám, že je špatný brečet nebo být jako empatický, to zase jako určitě ne. Já ho třeba brutálně obdivuju v jedné věci, prostě zamiloval se do holčičky jako ve školce a řešili jsme to spolu. A on to se mnou fakt ale řeší, což je jako úžasný. Mě by nikdy nenapadlo to říct rodičům, když jsem já byl malý, abych se styděl. Já byl stydlivý v tomhle tom jako hodně. Jako... A tak je to o důvěře, si myslím hodně. Ale to zase to není, že bych jim nemohl důvěřovat. To jako já měl skvělý rodič, nebo mám ještě mámu skvělou, ale spíš je to o tom, že on fakt se mnou to řeší. A pak já jsem říkal, jestli jsi chlap, tak za ní jdi a řekni, že ji miluješ. A mu fakt šel a řekni to normálně, což je prostě v 6 letech. Klaplo to? Pak po nějakém čase to klaplo a třeba, jak jsem ti tady vyprávěl, že vlastně za nějaký domácí práce dostávají nějaký jako ohodnocení jako 5 korun třeba, že něco udělá, že v Luxe dostane 10 korun, tak on vzal, já říkal, já bych ji chtěl pozvat na zmrzlinu. Říkám, tak si vem svoje peníze a pozví. A on si vzal svých 80 korun a pozval ji prostě na zmrzlinu, jako na rande, což je prostě neskutečný. Jo, to je hrozně hezký, mě to hrozně dojalo. Jako já tam paparazzi za autem prostě to tam fotil, abych měl jako vzpomínku. Pak jeli na kemp, koupili kitku, že jsme byli jako v kytinářství, jakože kupuju jako želence kitku a on teď chtěl ještě taky koupit kitku. A to je prostě podle mě hrozně hezký víc toho kluka jako tímhletím způsobem, ale buď furt chlap, prostě buď ten chlap, který se o tu ženskou postará. No a jak přistupuješ jako, ty se netajíš tím, že jsi agresivní týpek, jak přistupuješ k tomu, že nevím, děti se často perou ve škole, ve školce. Já bych neřekl, říkáš že už... vrať mu facku, nebo říkáš komunikuj? Já bych v první řadě už neřekl, že už jsem jako agresivní týpek, bejval jsem, byly to taky určitý možná nějaký moje frustrace třeba, nebo já nevím, já jsem třeba měl komplex jako z malý postavy, jsem byl mrňous, protože tenkrát byla doba těch 140 kilových prostě naposilovaných frajerů a já jsem je mlátil, protože jsem si chtěl dokázat, že na to mám. Ale určitě jako tohle já zastávám, jako 100%. Jako když někdo praští moji dceru, tak nechci, aby šla za učitelkou, zjistil, že já jsem řekl, protože oni oba, jak já boxu, jak se snaží, taky já vždycky říkám, tak ho prostě toho kluka napal zpátky klidně. Budu mít problém ve škole, říkám, já tam dojdu, já si to vyřídím. Tohle jako já zastávám určitě, jako ať se ty děti umějí bránit, protože ten svět, dětský svět je brutálně krutej. Já to řeknu blbě, děti jsou svině. Pardon, ale je to tak, jsou zlí, prostě dokážou se smát někomu, když nemá ruku třeba, nebo když to dítě je chudý, tak se mu smějou, ty jsi chudej, jsou fakt strašně zlí. A já prostě chci, aby ty děti byly silný na tyhle ty věci, aby prostě dokázali s tímhletím se nějak jako vypořádat. A nikdy prostě je dobrý dát ráno. Já když jsem šel do prváku na střední školu, tak taky mě chtěli čtvrťáci šikanovat, tak jsem 2 zmlátil a měl jsem celý 4 roky klid. Jako nikdy to fakt není blbý.
A když nikdo tě fakt jako opravdu kontinuálně, třeba Eminou kamarádku takhle jako šikanoval, že musela jít do jiné školy, jako to je na hovno tohle, jako, a je to fakt smutný, tak ať si to vyřídí jinak prostě, no, nikdy to, ono to fakt ale někdy jako pomůže tohle. Ale bohužel ne každý dítě jako... Já to vím, to jako asi uvědomu, ale prostě holt, já mám to štěstí, že ty děti jako nějak takhle jako fungují, za to jsem jako musím zaklepat hrozně vděčný. Takže určitě i vedu k tomu, aby jako dokázali se takhle i bránit. A je brutálně vidět třeba na mý dceři, že strašně ta podle mě, jako oni oba podle mě něco dokážou a na ní je vidět ty ostrý lokty, že ona prostě už od dětství, třeba když jsem se připravil na Rytmuse, tak mi moje máma přivezla do Ameriky jako děti a protože jsme zapomněli vyplnit nějaký papír, tak to bylo braný jako únos vlastně. A odvedli je na takovýto rozšířený imigrační a ona jak mluví anglicky, se úplně doma s nima domluvila, říkala, to je prostě moje babička, máma je doma, táta je tady, připravuje se na zápas s nějakým pánem. A bydlíme v Bredentonu a blablabla. A prostě ona je hrozně jako taková, jako že se fakt postará sama o sebe, jo? Že ležíš v Chorvatsku na dovolený a co si dáte? Hele, já nevím, Lenka, kafe, tohle a ona dojde, objedná, to zaplatí, jako ona je fakt úžasná jako v tomhletom. A to prostě já to v ní chci budovat tu samostatnost. Ne jim úplně zametat celou cestu, protože pak budu fakt prostě bohužel v prdeli jako v dospělosti, no. Pak se spolíháš na ty rodiče celý život, že za tebe budou jako ty věci dělat a to by tak být nemělo. Taky přišla za mnou, 4 roky bylo. Holčička říká, že jsem zlodějka. Říkám, tak jdi a vyřiď si to. Ne, tati, pomož mi to vyřít. Říkám, ne, jdi a vyřiď si to prostě. To je tvůj problém, to není můj problém tohleto. Jo, něco jiného, když to dítě mlátí jako kontinuálně, samozřejmě to je něco jiného, ale tyhle ty situace by si měli naučit prostě řešit sami. Prostě jako stand up for yourself. Otakare, co tě v poslední době naštvalo v tom našem malém rybníčku, anebo naopak příjemně překvapil? Jako myslíš v hudební branži nebo jako kompletně v této republice? Je to na tobě. Tak mě obecně štvou asi poslední dobu sociály, ale to je asi zapříčení. Já jsem teď viděl na Netflixu, nevím, jestli jsi viděl dokument o Woodstocku. Vlastně o Woodstocku 99. co se tam jako stalo, ono to trošku vypovídá o té naší generace, z čeho jsme jakoby my vzešli, a vlastně z jakého hudebních stylů, protože ta muzika byla agresivní jako dost, takže to i v těch lidech jako budilo. A dneska je to hodně o tom, že třeba ten Woodstock dopadl blbě, protože oni ty lidi jim nedali vodu, všechno jim sebrali, bylo všechno drahý a oni tam rozmlátili a zapálili na sračku úplně. Takže jo, prostě... tak ten dokument jsem viděl, ale to není nový, nějaký starší. To bude asi starší možná, no. A dneska by to bylo, že lidi se natočí na TikTok a řeknou, tak tohle mám v životě, neodpustím a dají to na TikTok a prostě budou doufat, že to někdo uvidí a někdo to zakáže, jako celá ta cancel culture a tohleto, jako no. Takže jako ten internet mě trošku jako vysírá, no. A radost mi dělají děti, to je prostě klasika, jako no. Jasně. Dobře, tak jo. Tak ty jsi říkal v jednom rozhovoru, že u vás v kapele Trouble Gang je Zlatokop. Zajímalo mě, kdo to je. Já myslím, že se tím jako netají vohnout je Zlatokop, no. Teď on říká, jsem si vyšukal barák, no, prostě, takže jako, hele, já tvrdím, že to je super, protože většinou Zlatokopky jsou braný jako ženský některý, tak já říkám, že je fajn, když to má zastoupení i v tom jako mužském rodě. Jo, ať je to fair, prostě má to být, jako teď je furt všechno equal, tak ať je to equal. Prostě, je to genderově vyvážené. No. Tak já znám třeba taky takového jako Zlatokopa, který se uženil kvůli bytu a auto. Naštěstí to není můj kamarád. Oto, ty jsi měl před 2 měsíci zápas s Vemolou. Potřebuju vysvětlit, proč zkušený boxer, jako jsi ty, který boxuje od 18 let, a Vemola, který o sobě říkal, že neumí boxovat, proč to takhle dopadlo? Proč prohra? Tak prohra, protože to asi ukončil rozhodčí, ale je to těžký boxovat. Za prvý v boxu jsou jako věkové kategorie, váhové kategorie z nějakého důvodu. Já jsem šel s člověkem, který je přirozeně třeba o 25-30 kg těžší, což už samo o sobě je těžký. A když je prostě ten člověk fakt jako přišpendlí tou hlavou, tak ono se opravdu blbě hejbe, protože on prostě ten tlak v těch nohách má, když je to frajer, co dřepuje přes 200 kg, tak jako opravdu tam ten start jako je. Já jsem se chvilku hejbal a pak jsem nějak jako vyhodnotil. Ono prostě jsem četl spoustu lidí na internetu přesně jako ty vole si předved hovno za 2 roky přípravy a tak dále. Ale ono se to hrozně jednoduše povídá na internetu a když stojíš v tom ringu, ono to i jako vidíš jinak. Na sparingu je to jiný, protože to není jako zápas. Tam jsem třeba trénoval úplně jinak, ale prostě, jelikož já nemám tolik zápasových zkušeností a teď jsem nastoupil zase po 3 letech do ringu, to je prostě, bych to přirovnal k pódiu, když budu hrát každý víkend trojáky, tak budu prostě perfektní na pódiu, sebevědomý, nebo když já lezu na pódiu, já nemám trému, žádnou, a jdu tam prostě, protože vím, že to umím, že to tam lezu po 1000, prostě, ale opravdu po 1000. Ale do toho ringu jsem vlez po 11, jestli se nepletu, v rámci třeba 15 let, jako to furt začínáš znova, jo? Že proto teď bych chtěl mít víc zápasů, abych jako měl tu zápasovou, to tempo zápasový, protože si jako zvykneš, přivykneš na ten ring
A ten ring byl menší, než měl být větší, což asi bylo kvůli tomu, abych nemusel tolik nezdrhal. A bylo to prostě těžký. No. Já jsem si myslel po prvním kole, když jsem ho tam trefil nějakým zvedákem a hákem, kdy on do mě padnul, bylo vidět, že mu povolili nohy, že byl nahulený, ale skončilo kolo, jak jsem si říkal, že ho v těch provazech vypnu. Že mu ho nechám bejt třeba 2-3 kola, protože mu opravdu ta fíza padala, protože nastoupil docela tvrdě těma ránama. Ve druhém kole už to bylo míň, ve třetím míň a ve čtvrtém to bylo, jakože už to nebyly vůbec rány. Ale najednou prostě příběh rozhodčí a prostě skončilo to. No. Jo, tak a ten plán byl už před zápasem? Ne, to jsme vyhodnotili, jako, to tam je nikdy slyšet, že se o tom bavíme, že jsme to vyhodnotili jako během toho zápasu. Jasně. No a to mě zajímá, že tak předpokládám, že tvoje trenéři počítali s tím, že jak bude se chovat Carlos a co by nám něj mohlo platit. Tak měl jsi nějaký sparingy předtím, kdy vlastně ti trenéři říkali, bude to takhle, bude tě tlačit, je větší, měl bys dělat tohle a tohle, anebo se s tím vůbec teda jako nepočítali? My jsme s tím počítali a my jsme i ty sparingy k tomu přizpůsobovali. Že já měl 2 druhy sparingu, měl jsem vyloženě čistě boxerský, fakt jako s klukama, co fakt dobře boxujou. A pak jsme si vzali lidi, kteří jsou špičkoví boxeři, ale začali mi, třeba Vašek Pejsar, to je prostě mistr republiky, několikanásobný z Plzně, fakt špičkový boxer, ale vlastně boxoval proti mě blbě, protože dělal vémolu. Jo, takže dělal ty plaváky a často mě mlátil třeba, že my jsme čekali, že bude dávat záušáky, což se nesmí, vlastně to je do temene rána, kdy ti to rozhodí motoriku. To se nesmí dělat podle pravidel. Ale nepočítali jsme s tím, že mi bude dávat hlavičky, že mi bude mlátit vlastně do koulí jako pod pás a tam bylo asi 7 porušení pravidel vlastně. Kdyby to bylo spravedlivý, tak ve druhém kole už byl diskvalifikovaný normálně. Kdyby to bylo fakt podle pravidel boxu, kdyby ten rozhodčí dodržoval ty pravidla. Proto si myslím, že když nedodržoval u něj pravidla, tak se mohl vysrat nějaký odmávání a měl to nechat doběhnout dokonce, protože viděl, že vyloženě nejsem ohrožený, jo, že mi nic nebylo. Já bych to pochopil, kdybych hulil, kdyby mi každý oko šlo jinam, jo, kdyby mi hrozil nějaký těžký otřes mozku nebo něco takového. Tak bych to naprosto pochopil, ale on vidí, že jsem úplně naprosto v pohodě, ještě tam mluvím, ještě jako, jo, že jsem úplně v klidu, tak mi to přišlo takový jako celý divný. No. A během přípravy jste počítali s tím, že to budou trošku jiný pravidla? Ne, to úplně takhle ne. Jako říkám, počítali jsme s těma záušákama a věděli jsme, že drží, protože spoustu sparring partnerů, kteří jsou taky jako špičkoví boxeři, jako utavil tím, že jim držel ruce a lámal jim tím ruce. Ty boxeři na to nejsou zvyklí, ale já z těch klinčů na to zvyklý byl. Já jsem pak chodil i vlastně se tahat s Kozmou třeba kvůli tomuhle. Abych na to byl připravený. Přišel jsem připravený na každý aspekt toho boje, ale vlastně mě nenapadlo, že se bude dít tohle, že třeba budu chtít udělat úder a frajer se rozeběhne a dá mi hlavu. A to tě prostě brutálně rozhoduje. A už jsem se pak nasral, už byl fakt nasraný. Potom říkám, jako do píči jsem říkal, tohle nemá cenu. Jo, že prostě jsem vlastně už nevěděl, co s tím, že... A v čem teda byla chyba? Špatná příprava? Ne, to určitě ne, jako to si 100%, jako ty lidi mě připravili špičkově, ale... Já nevím, asi prostě málo zkušeností jako zápasových, protože kdyby tam stál jakýkoliv jiný boxer, který má 100 zápasů boxu, tak se s ním poradí, úplně bez problému. Ale já těch zkušeností, oni furt lidi jako říkají, jak já jsem hrozně zkušený boxer, jako ano, já mám odboxovanou raketu, ale něco jiného je trénink, sparring, ať už je tvrdý nebo není, ale něco jiného je zápas. Ten zápas je jiný, to můžeš ve zkušebně podávat špičkový výkony na kytaru, sol a tohle, najednou stojíš a máš tam 10 000 lidí, což třeba mě nevadí, ale přirovnávám to k normálnímu člověku a řekneš si, ty vás jsem se asi posral, jako a teď se mi klepou ruce a nemůžu vůbec hrát. Jo, protože prostě ten no a ty zápas je něco jiného prostě, no. Takže bude odveta. Já uvidíme, doufám, no, byl bych rád. A tam už budeš připravený na... No musím se připravit i na tohleto a doufám, že tam bude normální rozhodčí, který, ono by to bylo něco jiného, kdyby mu řekl ještě jednou ty vole, tak tě diskvalifikuju. Tak on už ví, že už nemůžeš tu hlavu dát, protože pak seš prdeli, že jo. Dobře, a já ještě taky, každý mi říkal, tak proč si jako taky neprasil, protože já ho vlastně, já jsem říkal, no to je právě, když se vykouřit celý zápas, že já ho měl furt tady, jako fakt v rozkroku. Proč si mu nedával kladiva, co dělal třeba vlastně McGregor, že Mayweatherovi to dělal, že ho mlátil normálně do toho temene. Já jsem říkal, lidi furt nadávali, jako, že ať předvedu nějaký box, tak jsem nechtěl prasit. Tak jsem to měl v hlavě zafixovaný, že nesmíš být, že pak zase budeš číst, ty si fixoval, nebo tohle, že jsem nechtěl tohle číst zase, jo, že jo, no. I takhle on internet vlastně ovlivňuje, jakoby svým způsobem. Myslíš si, že to ten rozhodčí ukončil kvůli tomu, že prostě lidi bučeli a nebyl to hezký zápas? Mě by zajímalo, co v tom reálně bylo, protože vůbec nechápu, proč to ukončilo. Jo, protože když se to dělo celý ty kola, on teda tvrdil, že jsem nebyl aktivní, což vím, že mě ve třetím kole jednou napomenul, ale jenom jednou, to jako není pravda, že víckrát, tak já jsem se snažil být víc aktivní, ale že jsem jenom bouchal takový spotky, jenom lehonky, aby byla vidět ta aktivita, že funguju. Ale samozřejmě tohle byl první zápas, kdy se mi stalo, že jsem neměl pojem o čase. Že jsem byl tak dobře fyzicky připravený, že jsem
ty předešlý zápasy to vždycky bylo už druhý kola, už jsem popadal, říkám, ty vole, ať už tohle to skončí, a to byl třeba zápas na 3 kola jenom, jo. A tady prostě najednou konec kola, nebo slyšíš, že 10 vteřin dokonce, jsem si říkal, ty jo, docela dobrý, to čumím, jako, protože spousta lidí s ním prý nedošlo do 4. kola v těch sparingách, že je prostě utavil, tou, jak bude velký, jak taví prostě tou hmotou a tou fízou, jakou on má. A byl jsem fakt v pohodě, že on i sám druhý den volal mýmu manažera a řekl, ty vole, že byl překvapený, jak jsem byl připravený, že to nečekal. A proč počítal jsi s variantou toho, že to takhle dopadne, jako že to rozhodčí ukončí? Bohužel ne, já jsem ani nepočítal s variantou, že prohraju. Já byl i mentálně skvěle připravený, že prostě jsem nějak jako věřil, že se v tom vesmíru něco spojí, že jako this is my day prostě. A myslíš si, že s tím počítali organizátoři, že to rozhodčí ukončí? Nevím. Povídá se spousta věcí zákulisně, ale to si nechám až asi na nikdy jindy, no. No, taky jako existuje názor, že by to nebylo asi dobrý, kdyby si vyhrál. No tak Carlos je největší hvězda jako oktagonu, že? Jako kdyby ho porazil prostě zpěvák, je to dost jako blbý, no. Je dost jako potom jako nevím, jak promyslet tu kariéru, když to řeknu blbě, jako no. Ale ten Carlos je, jako víš, on se ze všeho vykecá, on by řekl, on už to říkal i týden před zápasem, už pak té tiskovkách říkal, jako kdybych náhodou prohrál, což se určitě nestane, tak nejsem boxer, tak řeknu, že neumím boxovat. Jo, ale prostě 2 roky předtím, to je prostě Carlos. Já chci lidem dokázat, že umím boxovat. Tiskovka po zápase, ty vole, jestli si někdo mysleli, že jdu boxovat, tak jste se posrali úplně. To je prostě Carlos tohleto, no. To je kam vítr, tam plášť, no. No, ty jsi říkal, že jsi měl výbornou mentální přípravu. Ty jsi na to měl nějaký kouče? Já jsem se 2krát potkal s Adrianou Pecinovou, která trénuje s Ido Portálem, to je Izraelec, který trénoval Conora vlastně. Ale nějakým způsobem jsem jenom nějaký věci, jsme se o tom jako pobavili, ale mně přijde, že s tou hlavou umím dobře pracovat, že já vím, že když pro to udělám maximum, tak už víc udělat nemůžu a to mě uklidňuje. Že kdybych třeba věděl, že tady jsem trošku vojebal nějaký trénink a tady jsme šli s Léňou do kina a já jsem si řekl, tak hele, tak půjdu zítra, tak bych třeba si říkal, se to tyhle projeví v tom zápase, že on se to fakt nasčítá, jako to, co vojebeš na tom tréninku, tak se fakt nasčítá, ale já jsem fakt nevojebal jediný trénink a makal jsem, že i můj kondiční trenér Rukavička říkal, že vlastně posílal zprávy jako mým boxerským trenérům, hele, jemu asi mrdlo, on se vůbec zbláznil. Že jsem fakt jel bomby úplně do maxima. To jo, prostě, já to chápu, ale ona existuje něco jako, proto se tomu říká mentální příprava, protože ty mluvíš o tom jako... Ale mě to dělá tu silnou mentalitu tohleto. Že vím, že jsem jako dobrý, když to řeknu blbě. Že třeba, když jsem vylejzal jako před plnou autoarénu... Že ti to dá sebevědomí. No, že když jsem třeba vylejzal před plnou autoarénu, já si vždycky řeknu něco sám pro sebe, a když třeba jsem vylejzal v autu, jako když s Trouble Gangem, a stál jsem za tou plentou, tak jsem říkal, jako nic neřeš, jsi tady prostě nejlepší a tak těm lidem to ukaž. A to mě tak jako vybudí, víš, jako že prostě najednou zahodím všechny, jako že by se něco mohlo nepovíst nebo něco se posere. To hrozně funguje tohleto. A před tím zápasem taky jsem prostě... No a jak jsi právě řešil sám pro sebe to, že si moc nezápasil a že to přece jenom dělá hodně, že jo, když prostě... Určitě jo, ale nepřipouštěl jsem si to. Ono je něco jiného jít proti klukovi, co fakt je boxer, kde ty víš, že on fakt boxuje a je zvyklý na tohleto a říkáš si, to asi úplně nebude ono, ale tam jsem věděl, že on není boxer, že neumí boxovat. Nečekal jsem s tím, že to dopadne takhle, takovýhle průběh bude mít. Ale říkal jsem si, on jestli fakt bude chtít se mnou boxovat, tak je v prdeli. No a příště vyhledáš nějakou mentální... Tady jsem si, no já už horší, jakoby... To mi říkal třeba můj kamarád Marek Lončák, říkal, hele, jakýkoliv zápas už teď bude pro tebe jako piece of cake, protože horšího soupeře mít nemůžeš, co se týká té medializace a toho kolotoče, teď už nemůže být nikdo větší. Jasně. Takže to si myslím, že je v pohodě. No já se na to ptám, protože já jsem byla jako hodně překvapená po tom, co jsem vlastně dělala rozhovor s Vítem Krejčím, což je kluk, který teď je v NBA, Čech. A on je skvělý, on je hrozně talentovaný basketbalista, trénuje od rána do večera, jakože dělá pro to maximum, ale zároveň využívá prostě mentálního kouče jako aktivně, dokonce má 2. A podle toho, co mi říkal, tak vlastně to, jak to má jako v hlavě, tam nejde o to jenom jako dodat sebevědomí, ale oni mají všemožné různé techniky. Že uvolníš potenciál nějaký prostě. No, oni mají všemožné různé techniky, jako jak se připravit na ten zápas.
a jakože prostě medituje 10 minut a představuje si různý to a říkám si jako, byl by ten kluk tam bez tady tý několika letý jako přípravy, protože to je už jeho kamarád, že oni se prostě jako... Víš to, podle mě to je strašně individuální, protože každý jako je jiný. Já znám třeba kluky na boxu, kteří jsou špičkoví na tréninkách, zmlátí všechny a pak je zápas prostě a neprodají to, protože prostě jsou s nějakým stresem, jo, ty nervy se jim nějak jako, já nevím, jako úplně jsou jako prostě zmáčklí a nejsou schopní ten potenciál předvést. Já s tímhle prostě problém nemám a podle mě to je taková ta příprava letitá, že mně přijde, že ten život se mi tak jako prolíná, že začal jsem rapovat, začal jsem hrát před lidma, takže jsem se zvyknul na lidi. Pak jsem začal boxovat, takže mi lidi nevadili, protože vlastně na ty koncerty chodilo víc lidí než na box tenkrát. Pak jsem šel do činasky, tak už jsem neměl ale trému hrát prostě před lidma, protože to taky bylo jako náročný, že to je najednou tisíce lidí, to jsem zase nehrál nikdy, ale už jsem na to zvyklý. Že mi to přijde, že mě to furt ty kroky, že všechno se v tom životě děje z nějakého důvodu a furt mě to na něco připravuje. Na další jako ten step prostě jako nahoru. Jo, takže já netvrdím, že kdybych třeba Takže nechceš přeskakovat, ale... Jo, ale já tvrdím, že třeba kdybych zašel k nějakému mentálnímu kouči, třeba mi to pomůže něco uvolnit sobě ještě víc, takže jako já se tomu nebráním těmhle věcem, ale myslím si, že základ je si tu výhru vizualizovat, podle mě to je jako třeba když člověk usíná, tak já jsem si každý večer představoval, že vyhraju. A to podle mě strašně pomáhá. To třeba opravdu funguje, že se to povede, že třeba jsem jednou byl... Jak to vypadalo, ta vizualizace? Nebo že vidíš prostě, že ho třeba trefíš, on padne, ty prostě skočíš na ten roh, zvedneš ruce, jo, prostě všichni křičejí prostě, že chtěli, aby prohrál, jo, takhle si to jako představuješ. A třeba mě pomohlo i je super věc, když jsem byl v Berlíně na přednášce, nebo takový, jako, já nevím, přednáška, workshop, já nevím ani, co to bylo, ale byl tam Arnold Schwarzenegger a on říkal, že, jako že mám always jako plán A nikdy nemám plán B, protože když máš plán B, že kdyby to nevyšlo, tak to už se uchyluješ z té cesty pryč. Že vždycky mít ten fokus jen na ten jeden cíl, že já nevím, budu zpěvák. A kdybych nebyl zpěvák, tak si otevřu restauraci. A už tak jako podvědomě už se připravuješ na to, že vlastně otevřeš restauraci. Jasně, chápu. To už jsem někdy slyšela, to je dobrý, nemít plán B. Styling v amerických klipech, nebo v těch posledních, který jako se točil v Americe. To jsi měl jako sám na starosti? A nebo jsi na tom někoho měl, že tam máš klobouk? S ničem mi pomáhal Marek Wolf, ale většinu věcí jsem si pak nějak jako... Kostkovaný takový košile? No, nakoupil jako sám, protože já to jako dost často kupuju v té Americe, tam to stojí prd prostě, no. Takže vlastně tak jako... A bavilo tě to tak jako se stylovat do nějakého... nějakých estetických jako neřekl úplně, že jako bavilo nebo stylovat nebo takhle. Ono je to jiný, já třeba ve státech takhle chodím třeba někdy oblíkanej, ale tady je to prostě takový divný, ono to prostě sem jako úplně nezapadá, jo, do té Evropy, jako, a tam se člověk cítí víc volně jako v tomhletom, že i v té Americe často lidi na tebe nekoukají, jak jsi oblečený, jim je to jedno prostě, ale tady prostě my jsme furt takový, jakože furt koukáme skrz prsty, jakože co má ten člověk na sobě a proč to má, my jsme hrozný kritici jako v tomhletom. Jo, tak asi v Americe jako na Floridě mít ten klobouk. No tak to jako jasně, no, tak to v poho. Naprosto, no. Tady by tě museli zařadit, tak seš hipster, nebo co seš? Jasná, ale to je ono, že se furt řadějí ty lidi někam, jo, že prostě co je teda zač jako ten člověk, jo, že furt si koukají přes ploty, jako víš, sousedi prostě a on má tohle a já to jak ten Borat, že jo, jakože je z VCR, jakože jo, je to takový, myslím, takový, furt se zajímáme o ostatní, no, a že v těch státech je to víc takový solo mi přijde, jo, že ty lidi víc koukají jako prostě... Ty se nezajímáš o ostatní? Moc ne, asi jak o koho, ale moc ne, snažím se spíš se zajímat jako o sebe, protože jsem měl období, kdy jsem byl neúspěšný v rapu a strašně jsem všechny řešil a byl jsem nasraný na všechny, proč oni mají úspěch a mně to nejde a hrozně ti to bere energie a ten fokus na ten cíl. A pak to o to víc ještě nefunguje. A když jsem se na to úplně vybodnul a narodila jsem dcera a vlastně jsem zjistil, že jsou důležitější věci než kariéra jako v životě, tak to začalo všechno strašně jít. Úplně samo. Takže čím víc easy going, tím líp. Asi jako ono je dobrý makat a dřít, ale prostě jako netlačit moc na pilu. Že čím víc člověk tlačí na pilu, tím méně to jde, podle mě. No, to o tom jsem se nedávno právě bavila s fotografem, který tak strašně chtěl být jako dobrý a úspěšný, až to bylo hodně takový destruktivní a začal mít duševní potíže. No, ono i záleží, jako samozřejmě i u těch mladých, prostě v jakém věku jsou slavní, jestli jim z toho mrdne nebo nemrdne, já to mám tak jako, že já mám už věk, že prostě já jsem jako, mě to je fuk, jako já nechci být slavný, jako mě to je jedno, jestli mě lidi poznají. Tebe už nemrdne z toho. Myslím si, že ne, tak jako taky samozřejmě v těch 20 je to příjemný, jo, když je ti prostě 20 a najednou všichni jako ženský jsou z tebe hotoví, jako, ale prostě v 37 jako... Kor z bubejníku, že? Mně to fakt jako je jedno, víš, jako že
To není, že bych si těch lidí nevážil, já jsem vděčný, já chci šířit tu muziku, protože mi přijde, že i ta muzika pomáhá, že mi napsalo spousta lidí, třeba když mi zemřel táta, napsal ty 2 písničky, že jim to pomohlo přestát tohle období a podle mě k tomu ta muzika fakt funguje. Jakože se vypíšeš z těch depek. No vlastně jo, ale ty lidi si to poslechnou a řeknou, ty vole, tohle přesně, třeba nevím, nedej bože, včera mi umřel táta, tohle přesně zažívám, to je přesně ono a těm lidem to pomáhá. A k tomu by ta muzika měla sloužit. A myslím si, že moje muzika k tomu hodně slouží a proto to dělám, protože mi to baví, že se vypíšu a někomu tím pomůžu. To není prostě, že si chci stoupnout na pódium a posterte se ze mě, jako to fakt ne, no. Vidíš, začali jsme stylingem a skončili jsme. Je to tak, no. Tvoje poslední deska se jmenovala Odchovaný lesem, Backwoods Brat. Proč to nemá český název? Odchovaný lesem. No, protože vlastně, když si vemeš spousta mých desek dozadu, tak ona skoro žádná nemá český název. První, druhá měla, dejme tomu, 3., 4. a všechny ostatní už na anglický název. Protože jak mě ta scéna jako odkopla kdysi, tak já začal jezdit do Ameriky za tím mým známým. A kdy? No vlastně okolo roku 2007, tak nějak plus minus. A jak se to stalo? Tak to byly ty různý ty kauzy, jakože ze mě udělali nácka tenkrát, že jsem chodil na fotbal servát, to vlastně tenkrát udělal Abdul 52, nebo jak se jmenoval? Mokráš tenkrát na Bumbepu napsal, jakože bude dělat track s Landou a takovýhle úplně nesmysl a ty lidi mě začali vlastně jako nenávidět a brali mě za ultrapravičáka, což jako bylo úplně super, protože já jsem desky dělal s Cigošem, jezdil jsem do Tajska, což jsou taky takový černo, jako žlutý v uvozovkách, že to řeknu úplně debilně lidi a měl jsem kamarády vlastně v Americe, což byli všechno černoši z Geta, jako jo, takže mně to přišlo hrozně vždycky vtipný. A vlastně začal jsem jezdit tam, že jsem ho poznal a začal jsem muziku dělat tam a začal jsem na to nahlížet úplně trošku nějak jako jinak a ta angličtina je pro mě jako hrozně důležitá. Jako obě moje děti mluví plně anglicky, protože jsem je dal do anglických školek, jako já miluji angličtinu. A vlastně celou tu kulturu jako americkou, takže a ta láska, asi proto. Ta láska je od táty? Táta mě učil anglicky, protože táta taky chtěl hrozně umět anglicky, ale tak tenkrát, víš co, no, moc jako ty šance a možnosti nebyly. Právě si myslím, že jak to říct, taková jako poblouznění to Amerikou u té naší generace je vlastně hodně od těch vlastně rodičů, kteří tady prostě byli uzavřeným a tu Ameriku hodně idealizovali. Je to možný, ale jako samozřejmě, že Amerika má spoustu jako mínusů, ale v ničem, třeba v té kultuře je to prostě super. Protože mně přijde, že tady my se pereme o jeden chleba, prostě jako ty peníze. V popkultuře je super. No, ale víš, jako, že se tady perem jako o jeden ten chleba, prostě kdo bude na tom vrcholu a sebere si ho. A tam je celá pekárna pro ty lidi, když to řeknu blbě. Víš, jako, že máš možnosti i jakoby dělat ty věci, když máš různý Grammy předávání a vidíš ty stage designy, že tam jsou na ty peníze a můžeš si vymyslet prostě fakt, co chceš. Jo, tak tady je to prostě, hodně o těch penězích. My jsme furt limitovaný strašně, že tady mají i lidi třeba potenciál kreativní, ale nemůžou ho naplnit, protože no to jste se posral, to bude drahý, to nemůžete tohleto dělat, jako, jo, že to mě hrozně mrzí třeba. A to je v té Americe super a že ale třeba a že ještě promiň, že tě přeruším, ten mindset v té Americe je, to zkusíme, to bude super. Tady první, co ti ty lidi vždycky řeknou, to ty vole, to nejde, vole, to je drahý, to nejde tohle to udělat. Tam to je úplně naopak, jo, že tady lidi spíš ti záviděj, jakoby tam, oni chtějí, aby si uspěl, protože z tebe mají peníze. Jo, tam také je to hodně jako nemecký, ty vazby, ty přátelský. Ale zase, jako když se říká, že prostě jsme malý trh a tady nejde udělat jako skvělá show, což není úplně pravda, protože třeba když se podíváš, nevím, jestli jste někdy viděli jako ukrajinský show. Nikdy. Jako televizní. To jsem neviděl. To je jako nebe a dudy. Takže to asi taky není úplně pravda. No ono je to ale taky o těch lidech samozřejmě, jo? Protože jestli na Ukrajině někdo do tomu třeba věří, protože ty lidi jsou šikovní v Evropě, opravdu jsou, a jestli někdo opravdu tomu věří a dá do toho ty peníze, tak to určitě jde, ale tady prostě moc lidí do toho ty prachy jako dávat nechce. Ale nejde jenom asi o peníze, ale jde o nějaký jako progresivní pohled na věc, protože když se podíváš, jako, kdo pracuje u nás jako v televizi, kdo dělá tu show, tak to je většinou stará škola. Tady kolega ti to může potvrdit, že to prostě old school. Já mám úplně super historku z České televize. Když jsme točili něco s Činaskama, tak tam byl takhle přesně mladý kluk s kamerou a říkal, jestli by to šlo, já bych takhle švenknul ten záběr a tohle, a tam seděl ten režisér a říkal, Mirku, vole, nešvenkuj. A to je přesně ono, jako jo, že... A to je jako, prostě v té Americe to jako dělají prostě fresh lidi, nebo třeba marketing, jo, že prostě... Já mám kluky z Miraj rád, ale prostě ta reklama na McDonald's je šílená, jako na rovinu. A kdo dělal reklamu na McDonald's v Americe? Travis Scott. A prostě bylo to kurva úžasný, bylo to fakt dobrý. A není to úplně nic, jako že by to bylo mega drahý, jako sedne si tam na Lambo něco, to není zase úplně, že to stojí miliardu, jo, ale že to prostě jde udělat vkusně a mně přijde, že tady dělají
ze 70% marketing lidí, kteří by tam vůbec neměli být, takový ty marketáci, jo, že to je vždycky, já to teda vidím, jak by to mělo být, jak by to mělo vypadat, já to jako, víte co, mělo by to být jako modrý, ale zároveň trošku žlutý, ale vlastně já to mám jako v hlavě, ale nevím, jo, ale jakoby takový barevný by to mělo být, a úplně to fakt, co to je barevný, jako jo, že takhle to je prostě, že ty lidi vlastně nevědí pořádně, co dělají a občas, když ti navrhnou jako třeba nějakou spolupráci a že takhle bude vypadat ta reklama, tak ty si řekneš, to si děláš prdel, jako jo, že podle mě to je hrozná škoda, jako prostě, no, že tady je spousta fakt kreativních lidí, kteří by tu práci mohli dělat dobře, kdyby do toho i padlo víc peněz, no. Viděl jsi v německou reklamu na Kaufland, jaký dělá ten rapper, ten... Jo, to mi říkal náš fotograf, no. A taky to jde udělat dobře, prostě. No, je to vtipný. Dobře, tak jo. Deska stála 2 miliony korun, co? Bohužel. Zajímalo by mě, ty jsi říkal, že 400 000 cca stály klipy, ty byly 4. To je kvůli tomu, nakonec to bylo víc ještě, nakonec jsme to dopočítali teď nedávno nějaký 550, ale kvůli covidu. Protože cestovat do Ameriky bylo prostě náročné, muselo se přes Mexiko na 14 dnů, se to celý brutálně prodražilo. Jasně. A co byla ta nejdražší položka? Ty brďo. Protože jako víš co, deska udělat prostě za málo peněz. A 2 miliony, to už je jakože fakt investice, jakože do toho investuje. Ty vizuály byly drahý, ty byly hodně drahý, mix byl drahý. A vizuály to je znamená? Klipy, fotky a tyhle ty věci, to bylo taky drahý a ten mix byl drahý, protože zase jsme to dělali s tím Clintem, který je Angličan, který musel sem přiletět a už si účtuje prostě jako... A kolik on účtuje peněz? Já myslím, že to je snad 1000 liber za mix. Tak nějak. Já myslím, že mi dával nějakou slevu, jakože se známe dlouho. 1000 liber za jeden track. Za jeden track a libra je nějakých 30 korun teď. Takže vlastně máš 30, ale to je jenom za mix. To není jenom jako za nahrání, není to za master, že nám to masteruje Ryan Smith, což má 3 Grammy za zvuk, jako za masteringy. Není to za studio, za muzikanty třeba, nebo my se teda s Markusem vlastně děláme sami, takže jako já jsem i zaplatil Markuse tentokrát, protože jsem chtěl, aby za to něco dostal, aby to nedělal celý zdarma, protože za to měl jako strašně moc hodin na tom strávil, takže jsem nechtěl, aby to bylo, uděláme to prostě zadarmo, takže jediný, kdo se nevyplatil, jsem já v uvozovkách, ale tak mě si to vrátí samozřejmě, jako je to investice do mě. Jako no. Já furt čekám, že se mi to vrátí, ale furt nic. Jak kdy, no samozřejmě, jako, tak tady se to úplně jako taky nevrátilo jako peněžně, protože samozřejmě ne úplně každý má rád jako mix country a rapu. A teď ti zase řeknu, že na tom je ta Amerika kouzelná, protože tam je trh na všechno. Když jdeš do, jakoby, já nevím, do knihkupectví, tak tam máš stánek s časopisama, obrovský, jak tahle tam místnost. A máš tam třeba zbraně, 60 časopisů o zbraních, sběrače Pokémonů, 40 časopisů, jakože tam je obrovský trh na úplně všecko, takže když děláš country, rap, najde si to svý posluchače, když děláš juggalo, najde si to svý, všechno si najde svý posluchače, ale natolik, že ti to perfektně uživí. Jo. Což tady prostě není, tady musíš dělat prostě furt nějaký jako mainstream. A ty si myslíš, že ty si udělal country rap desku? Jo, určitě. Jo? Stopro, máme tam hodně country, jsou tam vlivy blues docela, což podle mě nikdo ještě neudělal, že jakoby vyspojil blues s rapem. Mně právě přijde, že tam je hodně vlivu, ale jako celek to nepůsobí stále, jakože... Já bych řekl, že jo, určitě. Ono je hrozně vtipný, že třeba tady ti napíše někdo recenzi, protože mě tady obecně ty muzikanti moc jako nemusí. Tím, jak jsem velký... To recenzi to 30% na aktuální. No, třeba, nebo ona byla i nějaký jiný, jakože je to na hovno tohle, ale prostě mi to vždycky jako hrozně pobaví. Ale pochválil ti v té recenzi, kde tě kritizuje, tak hodně chválí právě to řemeslo, jakože ta investice do zvuku se ti vyplatila. Jo, to jo, ale tak jako... Já nevím, no, mě vždycky přijde, nikdy neměl moc dobrý recenze. Třeba recenze na O2 Arenu bylo, lidi skandovali agresivně Trouble Gang, kazilo to dojem z koncertu a měli jsme tam pódium za 10 milionů, jo? Že to je takový, nenapíšeš, jaký byli muzikanti, jaký bylo pódium, ale že tě sralo, že řvou Trouble Gang. To je jejich práce jako kritice. Já vím, ale ono tě to nikdy jako štve, protože do toho dáš hrozně moc a chceš vlastně být oceněný i tou kritikou a promotéři čtou kritiku, třeba festivalu. Na to koukají. A když ti napíše na hovno koncert, na hovno deska, tak si pak řeknu... Ale když na tebe chodí lidi, tak to je jako to, co ty promotéry zajímá. Asi jo, asi jako máš pravdu v tomhletom. Já jsem už v tom trošku zacyklený v tomhletom, jo, že už mě to jako sere. Nemůžeš uspokojit i masový publikum, i kritiku. Jako jo, a vždycky je lepší mít samozřejmě to publikum, jako než tu kritiku, protože spousta lidí, kteří má špičkový kritiky, jakým nechodí lidi na koncerty. Potom, protože to je náročnější. Je to moc alternativní, jako no, dejme tomu, ale je to vtipný, že třeba mám, tak to vždycky říká Lenka, že mám takový zářezy, řeknu třeba, že ten Ryan Smith napsal, že třeba když masteroval Dead Man Walking, říkal, jsem nikdy neslyšel takhle skvělý spojení country a rapu třeba. Jo, jako říká, já tomu nerozumím těm textům, ale prostě jako hudebně a jako zaspívaný tohle je to skvěle.
Nebo třeba, když jsme hráli před MGkem, jsme předskakovali, nevím, kdy to bylo, před lety, tak máme natočený, že prostě já jsem to nikam jako nedával, že přišel na zvukovku. A sám nám řekl, hele, já nikdy nechodím na zvukovky, ale mě to fakt bavilo, já jsem se na to přišel podívat, co to vlastně je. Jako to, že mu řekli, že už jsme se viděli asi 8krát, jako pak jo, jako máš pravdu, dobrý, no, ale že ho to baví, že ten člověk ti řekne, že ty vole, to je fakt dobrý, to je krutý. Akorát já vždycky jen řeknu, hele, ale rohlíky si za to nekoupím, jako v úvozovkách, jo, ale samozřejmě je to jako fajn, ale nemůžeš to pak, víš to, vypisovat nějakému tady tajterlíkovi, který na to píše recenzi, protože ten to scenil, tak ty seš debil, jako ono to je takový začarovaný kruh, jako tohle, no, svým způsobem. Ty jsi v minulosti kritizoval hudební ceny Anděl kvůli Berenice Kohoutový a kapitánovi Demovi. Ano. V čem přesně vidíš problém Bereniky a kapitána Demo? Nebo tě chce, nebo co tě jako naštvalo? Mně přijde, že by ty ceny, že by ta porota měla být třeba 10 lidí a ono vždycky to bude nějakým způsobem zaujatý, vždycky, protože když budu to plácnu, jako řeknu blbost, já budu v porotě a nikdo mi není sympatický, i když dělá skvělou muziku, už jsem zaujatý nějakým způsobem, ono je to hrozně takový jako na prd tohleto, ale spíš mi přijde jako, že nominovat jako na Anděla Bereniku Kohoutovou za stojky, nebo já nevím za nic, já nevím za co, já už se do toho, já jsem se do toho zamotal tenkrát, myslel, že byl nominovaný kapitán Demo za rap, on byl nikde jinde nominovaný, ale ta pointa toho je, že to nemá být kurva nominovaný tohleto, jo, že prostě, že mi to přijde trošku na palici, že vychází určitě spousta skvělých desek, já to jako neposlouchám všechno, že to ani nejde, ale že jiní lidi si to zaslouží víc, že třeba byl ročník nějaký, kdy Krištof vyprodali Strahov prostě 2krát a nebyli ani nominovaný jako kapela. To není normální, ale to je prostě proto, že dost často jako ty muzikanti hlasujou a všichni si ví, že všichni nenávidí Richarda Krajča a Krištofy. Přitom ve finále pak půlka jich je schovaných jako na Strahově a tajně kouká, jako mně to přijde prostě vtipný tohle, jo, že to je trošku taková ta zášť v nás, jako, jo, že to těm lidem nepřejem prostě, no. A že v té Americe přesně je ten trh tak veliký, a proč se přeje Berenice Kohoutový a Demovi a jiným ne? Musíš se kamarádit správně taky, to je taky o tom kamarád, to vždycky to o tom bylo. Ty nemáš rád song Dělám stojky? Ne, fakt nemám. Jo, a to mě zase je, že to o tom všude budou psát, ale ono je to v finále jedno, ale jako reálně mi to nepřijde nic zázračné, jako nepřijde mi to, že bych z toho si odnes nějaký jako hudební zážitek teda, no. A na kapitánovi Demovi? A on byl, myslím, nominovaný na rap, ale nevím, jestli v rámci Andělu. Prej ne, no, možná v rámci nějaký... Tak asi ničeho možná jinýho, jako no, ale to já nevím, tak teď taky, že vlastně i s Niktendem se tak nějak ozvali proti němu, že už to prostě ty rapery začíná srát. Nám totiž asi nějakým způsobem vadí možná parodování rapu třeba, nebo já nevím, jako no, asi, bych řekl. A on říká, že neparoduje rap, že dělá zábavu v recesi. No jo, jako, tak si dělá, co chce. On mi volal nějak, jako, že jsme si to nějak jako vyříkali, tak už to nechávám být. Dobře. Ty děláš rap nebo pop? Já dělám všecko možný, mi přijde. Tam se tě na to, že ty jsi získal 2 hudební ceny Žebřík. A pochopila jsem to, ty stránky jsou totálně nepřehledné, ale pochopila jsem to tak, že na Žebřík tam není žádná porota, že tě nominují lidi? Dobře. Takže ty jsi vyhrál cenu za skladbu a videoklip. Ano. V kategorii skladba roku jsi byl nominovaný spolu s Markem Straceným, Miraj, Emma Smetana a Jordan Hatch. To jsou popoví zpěváci a ty, nevím, jestli tě přiřadíš k popu nebo... A proto nechápu, proč vlastně se dostal rapper, jako seš ty, nebo jediný z rapu, do kategorie, kde jsou jako Miraj a Marek Stracený. Já si myslím, že to začalo, když jsme začali hrát s kapelou, že my jsme trošku přešli do toho mainstreamu svým způsobem. Tím, jak máme tu kapelu a začali jsme vlastně, headlinovali jsme tenkrát ty Majálesy, což nikdo z rapu nikdy jako nehrál na hlavním pódiu vlastně, nikdy vlastně, protože vždycky bylo, že hlavní pódium bylo pro rock pop. Jasně. A pak máš jakoby rapový třeba pódium a nějaký třeba metalový nebo něco takového. A podle mě tím, že jsme to tenkrát odheadlinovali, což o tom psali tenkrát ještě jako skvěle, ono se to až po té kritice Andělů tak nějak jako zvrtlo všechno, ale... Ale počkej, ale to je jako minulý rok? Já vím, ne, to já mluvím jako o něčem jiném, jako myslím obecně, jako... Já si myslím, že to je tím, že jsme přešli trošku jako tím, že nejsem čistě jenom rapper, ale prostě máme... Myslíš si, že máš stejný publikum jako Marek Stracený, Miraj? Určitě nemám. Na který tam hlasují? Ne, určitě ne. No a za klip Batman si taky zvítězil.
A tam jsem měl spolu v kapele, ve skupině v kategorii Tělo od Evy Farné, pak klip od Leny, Midi lidi a Michal Prokop. A tak taky tam máš jako, že jsem vyhrál? No. Jo, to hodně, no, jako dost. Protože já jsem ten jako videoklip Batman, to není nic, jako co si budem. Ne, není, jasně, to jsou imageovky, jako prostě, no. Je to hezký prostředí. Co ti na to říkala Leny? Že mi gratuluje. Jo. Ne, ale my tohle nemáme, že bychom si to nevíš, jako, že by ona si odnesla první místo, já druhý řeknu, měliš prdel, víš, jako to my takhle nemáme, jako no. Jo. No a který klip tady z těch, viděl jsi všechny ty klipy? Neviděl, ale viděl jsem podle mě Tělo od Evy Farný nějakým způsobem, nějaký kousek někde a jestli se nepletu, tak Lenka tam byla s Litiem, jo. Tak to podle mě mělo vyhrát. Je to taky imidžovka, ale podle mě hezčí. Jako, to dělal jako Ondra Kudin. A co jsi říkal na to Tělo od Evy Farny? To je takový, jako, že to má... Já na to vlastně nic jako neříkal, vlastně, že to řeknu. Já jsem to nějak jako neprožíval. Máš vlastně. rád, když to má message, to dílo umělecký? Jak který? A jak kdo ho vypráví? Asi tak, no. Ale já tohle asi ani nepamatuju. Já vím, že tam byli nějaký jako lidi s nějakým postižením, mám takový den, nebo... No, je to o tom, jak máš deformovaný tělo. Jo. No, to message asi má teda v tom případě, no. Jo, mě to přišlo zajímavé. Na český poměr, že to... Ona si lidi trošku bojí říkat nějaký jako postoje. No ne, tak protože samozřejmě v Čechách funguje, když prostě člověk drží hubu a krok, že jo? Když prostě jsme ze všema za dobře a nikoho nenasrat hlavně, tak to funguje nejlíp, že jo? Jakmile začne být někdo nějaký postoj nebo nějak kontroverzní, jako lidi nějaká sorta lidí ho začne nesnášet. Ty máš přítelkyni, která je taky hudebnice, Leny, a zajímalo by mě, jestli řešíte spolu vlastní tvorbu, že když něco ty nahraješ, tak jestli to ona je první člověk, kterýmu to pouštíš, anebo když ona něco nahraje, tak ona pouští, anebo naopak se držíte jako tady v těch tvůrčích věcech jako dál. Ne, my to hodně řešíme. Tak protože třeba jakoby já bych řekl, že jsem starší, tak si třeba přijde v něčem pro radu, protože si myslím, že těch jako zkušeností mám v něčem víc. Už jsem zažil ty sračky, jakoby, jo, že spousta jako těch pádů a shady manažerů a takových lidí, tak se prostě různě jako třeba ptá, co si třeba o tom myslím. Jasně. Muziku si pouštíme určitě navzájem. Vlastně ona je první a kapela je první, kdo to slyší. Že to rozpošlo prostě vlastně tak 5-6 lidem, že mě zajímá názor. Jasně. A jako strávíme hodně času koukáním na film, jakože máme fakt jako volno, ale... A bydlíte spolu? No jasně, určitě. A ta muzika jako fakt dělá hodně v tom našem životě. A je to fajn, protože si rozumíme. Že dost často některý ženský mají pocit, že jasně vy si jezdíte na ty mejdany, hovno děláte, krát jezdíte po koncertech, ale lidi nevidí těch 30 let, třeba pro mě jako bubeníka, kdy jsem prostě cvičil na bubny prostě od rána do večera. Jasně, pak už to plodí ovoce nějakým způsobem, ale nevidí ty probdělý hodiny v těch zkušebnách, kdy jsem byl propocený jako na sračku, no. Takže tam je fajn, že prostě my si rozumíme, když někam jede, tak já vím proč, co se děje, jakoby vlastně chápu ten proces celý, což je hrozně fajn. Jo, tak jako, že máte představu o tom. Nebo třeba blbý je léto, nejvýdělečnější jakoby za rok je léto, samozřejmě jsou festiáky, že jo, a teď ženský chtějí jezdit na dovolený, jo, a prostě teď tím člověk tu dovolenou nedá, třeba jsou naštvaný. Ale vlastně... můžete v zimě někam do teplých krajů. Jo, to určitě taky, on se jezdil třeba s Činaskama, se vždycky jezdil v lednu, kdy bylo jako volno, ale to je ono, že prostě my oba dva hrajeme v létě a když nechcem, tak se domluvíme na tom, což je super. No a zajímalo by mě, jak, když od ní přichází nějaká kritika vůči prostě, nevím, teď minulý rok se vydával desku. Tak když od ní přichází kritika, může si ona vůbec dovolit kritiku vůči tobě? No jasně, určitě. Já jsem taky velmi kritický, jako, že nikdy to blbě kouše, protože já jsem hodně přímý člověk. Dost často jsem za to byl propíraný různě, protože já fakt říkám, co si myslím, ať jsou to různý lidi ze scény nebo takhle. Se dostaneme. Jako já se tohohle moc nebojím, protože já vždycky říkám, musí to někdo říct do prdele, někdo, že vždycky třeba, když jsem měl něco napsané na Instagram a i Lenka říkala, ježiš, vyster se na to, ti to za to nestojí, to jsou nervy. Já říkám, ty vole, někdo to musí říct. Všichni mlčí, někdo to říct musí. Já jsem takový kat v tomhletom, jako v uvozovkách. A někdy jsem vůči ní až přehnaně kritický, ale myslím to dobře. A v čem třeba? To může být cokoliv, to může být... Ona přece dělá úplně jiný žánr než ty. Tak ale já jsem muzikant, že já nejsem jako rapper, jako že umím jenom rapovat a neumím hrát na hudební nástroje, nebo
No tak ty jsi asi především muzikant, ne? Jo, ale že jako tomu rozumím, tak vím, jako, že řeknu třeba, to může být, tady bych udělal jinou harmonii, tady bych to zahrál třeba jinak, nebo dal bych tam tohohle bubeníka, protože ten má větší drive, jako to jsou takový, jako už jako detaily muzikantský, jako když to řeknu blbě, ale oba jsme k sobě jako velmi kritický. No. Občas se to blbě kouše a občas je to takový, jak máme to ego, nebo ne ego, ale když jsi o ničem přesvědčená, že to je dobrý, tak ti nikdo ten názor prostě nezmění. A mně se to třeba několikrát vyplatilo, že mi třeba i kluci řekli kdysi třeba, já nevím, když jsem udělal písničku pro dceru, to tam nemůžeš dát, ty vole, to je měkký, jako to je trapová deska. Já říkám, ale já seru na lidi, to je pro moji dceru, aby to tady jednou bylo, prostě to není pro lidi, to je pro ní. A ve finále se z toho stal jeden z největších hitů. No. A co to je? Emma. No a co takový to, jako protože vím, že se vyjadřuješ k tomu, že ženy se moc odhalujou na Instagramu nebo obecně, jakože ta sexualita je dnes jiná než asi za tebe, že ženy se jako nestydí ukazovat svoje těla a ona je umělkyně a k tomu jako patří, že jo, prostě ta sexualita. Jako kecáš do toho, co má na sobě, nebo ona spíš ji necháváš jako volnou ruku tady v tom? Tak taky určitě, ale jako něco řeknu třeba, ale u ní je dobrý, že... Ty šortky si neber. Ne, to úplně ne, ale tam je dobrý, že ona to má klésy, když to řeknu blbě, že prostě je to hezky na fotce, je to hezky udělaný a není to vulgární. Mě vadí, když je to vulgární, to mi vadí. Ale ať si každý dělá, co chce, ale mě spíš vadí, že třeba na to bude koukat moje dcera, která to má všechno sociálně zakázaný. A bude si myslet, že tohle je správně, takhle musím vypadat, jinak mě ten kluk nebude mít rád. A to mi vadí hrozně, jo? Mít prostě umělý kozy, umělý rty, sesekaný prostě lícní kosti, udělaný nos. Jako mně přijde, že ty ženský jsou krásný, tak to je na tom to hezký, že každá je jiná. A teď, když si otevřeš Instagram, tak je každá stejná ta holka. Prostě mají stejný make-upy, stejně se líčej. Ve finále pak to je, že podle mě, když se probudíš vedle té holky ráno, tak si řekneš, to fuck who is this, jako prostě, že to je úplně jiný člověk, vlastně, když jsem dá ten make-up. Kdo asi? Ne, jasně, tomu to nevadí. Já to házím jako filozofka do pytle, ono to tak není, ale jenom mi spíš jde o tohleto, že prostě že ty holky pak nemají to sebevědomí, mi přijde, jako ty malí, jako v uvozovkách, jo, a že by to takhle nemělo úplně být. A kdo jim to sebevědomí má dodávat? Rodiče, partner, ty lidi, co mají okolo sebe. Ne sociální sítě, podle mě. No a tvý dceři je 8, jestli se ne... 9. A jako sociální sítě asi mít nemůže ani, že... Ona si stáhla TikTok. Jo. A to je od 13 let, ne? TikTok. Já nevím, já vím, že Instagram je od 13, já na TikToku jako nějak nefunguji, takže já nevím, já jsem to nikdy jako nesledoval, ale vím, že to měla, tak já jsem... jsme boomři tady v tom. Právě, takže já jsem tomu nepřikládal jako úplně důraz, a Lenka furt jako chodila a říká, hele, posloucháš co tam jako vlastně ty písničky a tohleto, jako vnímáš to? A říkám, no moc ne, tak jsem si to párkrát takhle poslech a zakázal jsem jí to. Tak si to pak natajno stáhla jednou, pak se to natajno stáhla po druhý a dostala právě tu hodinu jakože totální zákaz. Jako no. Takže já to nechci, aby teď měla sociální. No jenom, že blbý je, že vlastně se to duplikuje i na YouTube, i na Instagram, no, já to vím, ty videa, takže... Instagram má taky zakázaný, jako jediný kam může YouTube, ale má tam age restriction, že tam má nějakých, já nevím kolik, 9+, nebo něco takový, já nevím, co tam je nastavený, to nastavovala jako jejich máma, ale že tam nejsou tyhle ty videa. Trošku se pobavíme o činasky. Přece jenom si tam pár let strávil. No, to teda. Časopis Headliner označil tvoji mámu, Hanu Petřinovou, za skutečného insidera české hudební scény. A ona se tam tím netají, že vlastně díky ní v tom rozhovoru, který jsem četla, že jsi se dostal do činasky díky ní, že tě doporučila. Dával ti to někdo sežrat, že to máš jako přes maminku? No já, co jsem věděl, tak mě doporučil Milan Pešík. To byl takový guru, který s mámou kamarádil, ten vlastně dělal management té kapele před mámou, podle mě si myslím, ten vlastnil Mars Promotion, nebo jak se to jmenovalo, takovou firmu, která taky jako vlastně činasky objevila. A ten mě prý doporučil, a ono to bylo kvůli tomu, protože když zemřel Pavel Grohman, tak oni se sešli na takovém statku bratří Škochů, jako jeho rodičů, a já jsem mámu vozil, aby že ona není sama o sobě moc dobrý jako řidič, jako i tak mi šlo o to, že ještě jak ten Pavel zemřel, ona byla fakt jako v prdele, aby se nevybourala nikdy, tak jsem vlastně tam jezdil jakoby, a vlastně jsem tam seděl a tak jako koukal a nevěděl jako co. A tak nějak se kluci jako dozvěděli, že bubnuju, protože já byl podle mě jediný bubeník v Čechách, který jim to neřekl.
Víš, oni byli všichni. No, oni prej měli rozjetý konkurs a hodně se přihlásilo lidí. To nebyl konkurs, to bylo den po smrti Pavla, začali psát lidi, že? Což je prostě nechutný, jako na rovinu. A to je ono, že spousta jako muzikantů si tady hraje, jak jsou hrozně jako nevinný, ale jako napsat nějaký kapele po smrti jako bubeníka. Já vám přeju upřímnou soustrast, ale kdyby náhodou, já taky hraju na bubny, jo, tak to mi přijde trošku jako, trošku nějakou aspoň jako víš. V tom rozhovoru se právě píše, že se přihlásilo strašně moc lidí a že oni to nechtěli všechno poslouchat a ona řekla, že zkuste prostě o tu. No mě řekli, že to bylo kvůli tomu, že jsem byl mladý a že si mě můžou vychovat a že budu mít bodyguarda zároveň. Jako haha, ale spíš je to o tom, protože každý... Někdo ti to předhazoval? Jakože díky mě? Ani moc ne. Mě předhazovali něco jiného, že jsem čurák, co hraje v popový kapele. Jakože rapper si dovolí jít, hraješ pop, ty mrtko, jako tohle. To mi přišlo vtipný, přitom dneska vlastně je to pop všechno, jako i ten rap vlastně svým způsobem, jo? Že prostě je to takový jako zábavný, no, ale tohle mi předhazovalo jako brutálně. To jsem dostával i od rapperů různých, jako se mi smáli, jako hraješ čínařsky, já jsem říkal, ale kurva, na rozdíl od vás, vole, který držíte mikrofon, já umím hrát na hudební nástroj nějaký a dobře. Jasně. To je víc furt, než jako prostě jenom jako mluvit do mikrofonu, když to řeknu blbě. Takže to bylo nepříjemné, jako musím uznat, ale tím, jak jakoby, já jsem od toho rapu odešel, jak jsem říkal, jako hele, vylište mi prdel, jako prostě vlastně je mi to jedno svým způsobem, no. A tobě samotnému to vadilo, že ti máma pomohla, anebo... Já to nevěděl ani pořádně, jako že to byla práce jako mámy. Ono těch verzí je spousta, jako jo, že prostě máma jako řekne, já jsem ti jako pomohla, jako že občas, když se jako dohadujem, tak jako že, jo, že mi to trošku dá jakoby sežrat, jako my to v sobě tohle trošku máme, to citový vydírání jako malinko. Mě hodně lidí říkalo, že v rapu mě máma dostala tam, kde jsem. Ale to vůbec ani nešlo, tenkrát byly jenom Bebarák anebo Bumbeb a ty to řídili všecko. Nehrálo se na festivalech moc, že to rap jako tam nepatřil tenkrát. Takže to bylo o dvou klidech, kam člověk jako musel patřit, takže to jako mě tam asi máma moc jako nepomohla, no, v tomhle. Jasně. A to byla jediná věc, kterou ti předhazuje, že ti pomohla, nebo ještě tě něco jiného předhazuje? Tak jako máma, že jsem jí nezaplatil akvárko, když mi bylo asi 8, který jsem si přál mořský tenkrát, to taky, že jsem jí to nezaplatil do dneška, to mi taky předhazuje. My jsme nějaký citový vyděrači trošku, jako no, v rodině, jako to mám po ní, no, tohle trošku. Já děti taky citově vydírám, jakože se tady nadřu na to a ty pak si to nevážíš. Zajímalo by mě, jestli si měl potřebu zakládat vlastní kapelu, aby si právě dokázal sobě i ostatním, že to dokážeš sám, bez pomoci někoho jiného. No ne to, já jsem vždycky byl víc trošku jako solo, nebo já chtěl být vždycky jako vlastní jako CEO, jako ten, kdo velí. Protože jsem si myslel, že to dělám dobře, že mám dobrý nápady a že to dokážu jako někam dotáhnout. A já jsem tenkrát domluvil Simona Sidyho v roce 2010 na turné činařské, a to byl vlastně stage designer z Ameriky, který dělal fakt velký kapely. A nějak se to jako nepovedlo, protože opět nebyly na to peníze, protože prostě jako zase kluci nechtěli do toho úplně narvat jako všechny prachy, protože je to živý, tam jako měli rodiny, že já neměl ani děti tenkrát. A problém byl v tom, že se to udělalo napůl a prostě věci napůl nefungují. Musí prostě, you have to go all in prostě, jako když děláš takovýhle věci. Což si myslím, že já jsem pak při těch svých shows jako velkých, jako ať už halových nebo arenových jako ukázal. A mě to trošku tenkrát, a Michal mě někde pomluvil v nějakém rozhovoru, že to bylo jako na hovno napsal někde a mě to jako hrozně zamrzelo. A já jsem si vlastně nějak tak řekl, tak já vám ukážu, jak se to dělá. Jako. A vlastně to mě tak nějak jako nakoplo k tomu to jako začít budovat tohleto. No. Jasně. To je dobrý. No a taky se v tom rozhovoru s tvojí mámou píše o tom, že vlastně ty si jí dal padáka z činásky. No musel jsem, protože mi poslali kluci poslat padáka. No. Oni v tomhle jako, já si kluků neskutečně vážím a naprosto chápu, proč nás vyhodili, naprosto tomu rozumím, protože to byla taková ponorka, že už to nešlo a stejně to byla kapela Michala, takže on si může stejně dělat, co chce. To není, aby lidi si mysleli, že má jako, já fakt vůči ním zášť nemám. Já cítím z Michala něco proti mně, že nějak jako, ale třeba s Frantou jsem se potkal, na nějakém festiáku jsme se potkali, jsme si pokecali, jako úplně v pohodě, jak se má, co děti, tohle, taková ta klasika. Ale jako prostě mě si pozvali a to už Trouble Gang byl docela rozjetý, já jsem si říkal, tak je to tady, mám padáka, protože já už jsem to čekal fakt 3 roky, že půjdu. A vlastně to bylo o tom, že jestli bych nevyhodil mámu, jakože vlastně tak víš, co zemřel ten táta jako před půl rokem a je to takový blbý, já jsem říkal, tak tam jděte sami, ne, tak jako, že Šmarek jako pro vás taky udělal jako fakt hodně za ty roky, no, tak jsem jí to vlastně zavolal a ona byla úplně v klidu a říká, já jsem to tušila, že to tak bude. Že se objevil jakoby nový management, tak se to tak nějak jako prohodil a říká, já jsem stejně už chtěla do roka, do 2 skončit jako s ním a vlastně jakoby, že už to chtěla trošku jako uklidnit, protože to bylo strašně práce.
že už na to měla věk, jako nejít do důchodu úplně, ona tvrdí, že kdyby šla do důchodu, že jí to zabije, ale prostě mít ty menší kaple a už se to tak jako pitlíkovat. A s jakým pocitem si to volala? Trošku jsem se za ně asi styděl v tom jako malinko, no jsem si říkal, tyjo, tak aspoň jako man up prostě a jdi a jako řekni to, jo, že já jsem se z toho brutálně poučil, já když někoho vyhazuju, tak to dělám já. A je to nepříjemný jako někdy, jo, že třeba jsem se musel rozloučit s jedním našich manažerů, třeba, kterého jsem fakt měl rád a je to fakt nepříjemná jako situace, hrozně nepříjemná a mrzelo mě to, ale věděl jsem, že prostě pro nějaký jakoby post, ono to tam už nefungovalo nějakou dobu, měl nějaký své jako osobní problémy a nefungoval jako na telefonu vůbec a tohleto a pro nějaký ten postup té kaple, aby nezapadla, tak jsem to musel udělat, ale to mě poučilo k tomu, že prostě budu vždycky ten chlap, který opravdu ty věci říká lidem do očí. A je to nepříjemný prostě jako vyhazovat ty lidi prostě, no. Mm-hmm. Jak vyhazovali tebe? Kapely. No, pozvali si nás vlastně jako na kobereček a Michal si stoupnul, to je moje oblíbená historka, to vždycky vyprávím hrozně rád, dal si jako ruce za záda a říkal, po Praze se povídá, že máte dostat padáka, tak já bych to rád uvedl na pravou míru. Ano, máte padáka. To bylo jak Vladimír Čech, ano, máte padáka. A já jsem se začal chechtat v tu chvíli, protože mi to přišlo strašně jako vtipný. Všichni věděli, že se to povedalo po té Praze. A to je ono, rok už hledali jako nový muzikanty, asi tak jako já bych to řekl na rovinu, jo, že nevím, no, ale zase musím říct, že to turné bylo úplně nejlepší ever s nima, co jsme pak měli, protože vlastně jako trošku na nás neměli páku. Co uděláš, vyhodíš mě? Jako to už happened, jako before, takže bylo ta hrozná prdel, že já vím, že já měl problémy s plotýnkama a odjel jsem někam, jsme začínali v Ostravě, to halový turné, k nějakému fyzioterapeutovi a on mě tam nějak rovnal a zpozdil jsem se o hodinu na zvukovku, což je fakt průser, jakoby, a zvlášť oni byli fakt jako na to pedanti, což je správný. A náš zvukař Myšák, který jezdí s Trouble Gangem vlastně, tak říkal, ty vole, ty jsi úplný koko, taky by tě mohli vyhodit z té kapely za tohle chování. A tohle vlastně se táhlo celý tu turné, jo, že prostě já hrál třeba nalitej na hovna úplně. A ve finále o mě psali recenze, jsem hrál nejlíp, jak jsem jako v životě vlastně hrál. Že jsem jako hrál jako zahraniční bubeníci vlastně světový, protože já jsem vypil flašku jako whisky a půl flašky jako Perignona a šel jsem hrát jako, a bylo to skvělý prostě. A takhle bych jako úplně nemohl, protože bych měl jako průser, že? Takže to turné jako na něj vzpomínám rád, bylo naprosto skvělý. Mm-hmm. A co bylo víc fér, vyhazování tebe nebo vyhazování tvý mámy? Je fér nebo nefér? Fér. Fér určitě u nás, protože já už pak na to i srál, mě už to prostě pak nebavilo. Já jsem jako sloužil... Co říkáš u nás? Koho myslíš? U nás vyhodili 4, že jo? Nás vyhodili vlastně skoro celou kapelu, že? A mně to přišlo vlastně fér, protože opravdu už to bylo tak strašně zacyklený, jako to jsou ty křivdy. Stejný den vás vyhodili všichni? No jasně. Jo, že to jsou ty letitý křivdy po těch letech, prostě kdy ty lidi na to nemůžou zapomenout, nesnášejí se za ty takový ty zákulisní boje proti sobě, kdo si prosadil jakou písničku u labelu a kdo ji tam poslal na tajno. A to bylo takových sraček prostě. To je taková klasika, ne? No je, no. Taková kapelní klasika. No vlastně muzikanti mají ego jako brutální, jo, takže každý si myslí, že to dělá nejlíp, prostě, což to máme všichni jako vlastně ve finále. Je to prostě těžký, jako, a bylo to 17 let, to je prostě hrozně jako dlouhá doba, no. Ono je to trošku jak manželství, takový vyčpělý, jako no. Jak jsi vnímal svého otce? Vnímal jsi ho jako tvrdého chlapa, přece jenom to byl umělec, anebo si ho vnímal jako umělce? Já jsem ho vnímal jako můj vzor a takový idol vlastně, protože, ale to začalo hodně až po pubertě, protože máš takový to období dítě, čehož se hrozně bojím, dítě těch 14 až 20, když si myslíš, že oba rodiče jsou úplně pitomí a ničemu nerozumějí. Přitom už vlastně prožili celý život a mají ty zkušenosti jako obrovský. A když jsem se v nějakých 22 odstěhoval jako z baráku, tak jsem si k tátovi našel úplně brutální cestu a vlastně jako do dneška je pro mě strašným vzorem jako chlapským, protože prostě i v té době toho komunismu, kdy oni ho zakázali, tak spousta lidí to nějak udělalo, aby mohli hrát, že jo, prostě jo, takový, jako to bylo takový podivný a prostě můj táta řekl prostě já vás mrdám, nebudu, tak jděte do prdele, prostě, protože chtěli, aby se ostříhal, že propagoval západní kulturu, tak můj táta řekne, až 14 let byl zakázaný. A hrozně si vážím jakoby tohodle, že můj táta každý ráno, když se podíval, což já dělám taky a podívám se na sebe do zrcadla, tak jsem na sebe jakoby hrdý, kdo jsem. Že jsem se nikdy jako nepodvolil, nikde nevohnul, nebo nikde nepodal ruku, nebo nevlez nikde do prdele, no. Samozřejmě to jako stojí i jako má to svoji cenu, protože třeba jakoby můj táta z té branže jakoby nějak jako odešel a už pak zůstal v těch Statenicích a myslím si, že taky kdyby fungoval jako Karel Svoboda nebo jako skladatel takovýhle, tak mohl být jako milionář, ale mu o peníze nikdy nešlo vlastně, protože mu byl takový trošku jako buddhisticky osvícený
že ty prachy nikdy pro něj nebyly, jako on potřeboval na cigára, aby měl a jako zaplatil barák vlastně, který stavil a já jsem tohle hodně jako přejal, to, jako ty mentální nějaký procesy, co se v té hlavě jako dějou, že fakt byl pro mě vzor. Že spousta lidí má Batman a Spiderman a Tupac a tenhle a tamhle téma, prostě pro mě to byl vždycky táta. No a ty si právě říkal, že když prostě chlap přijde o práci, tak je z toho špatný. Tvůj táta odešel z branže, jak vydělával? Nebo? Aranžoval. Psal muziku a aranžoval. Tomu nezakázali. Protože to, jestli on dojde někam do studia, jako tomu oni nevědí vlastně, nebo jako můžou tě samozřejmě nějak sledovat, asi já nevím, jak to tenkrát úplně fungovalo, ale vydělával tímhletím. Takže on do konce života jako byl... No ne, on byl zakázaný nějakých 14 let a pak zase už mohl hrát, protože pak, že jako... No pak hrál, ale pak... On hrál s Vaškem Neckářem. Pak hrál zkušenost z Universal, nebo... Jo, to měl takovou zkušenost, kdy měl vydat album, který mimochodem mám doma teď, který bych jsem chtěl jako opravdu jako dodělat. A pak se na to úplně vykašlal, ne? Zanevřel na tu muziku na 10 let. Opravdu jsem mu neviděl skoro pořádně ani vzít kytaru do ruky. Jako myslím, že jezdil, já nevím, jestli úplně jezdil hrát koncerty, ale Vašek byl tenkrát po nějaký mrtvici a on ani nehrál moc, takže on fakt jako se věnoval jako barákům, furt seděl takhle v křesle, hulil ty žitánky bez filtru a koukal z okna a vlastně nevím, co jsem úplně honil jako hlavu. Asi byl zklamaný, no, protože jemu i vadilo, kam se ta muzika ubírá. Že můj táta opravdu byl fakt jako umělec, dělal jako progresivní art rock, se tomu říkalo. To byly třeba písničky, co mají 12 minut, kde je 6 harmonií, který se v jeden moment prolinou a zase rozlinou někam jinam, jako to bylo neskutečný. A tenkrát mu na Univerzu řekli prostě jako, že hele, v rádiu musí mít písnička, tenkrát bylo 3:30, dneska už je to 2:30, ideálně 2:50. A on neměl rád ty bariéry, jo? Že muzika prostě se dělá tak, jak ty cítíš, ne tak, jak ji někdo má na to nějakou formu. A toho tak jako nasralo, že tu muziku pak dělat nechtěl. No a neměl z toho právě jako špatný pocit, že neživí tu rodinu? No on ji živil dál, ale jako je pravda, že potom to trošku přejala máma, že vlastně, která jako měla spoustu kapel, jako vydělávala nějaký peníze, že vím, jako, že platila vlastně jídlo, že to nějak měli rozdělený jako v té domácnosti. Já to úplně neviděl, tenkrát jako já byl dítě, že jo? Ale tak nějak jsem to jako vnímal, ale vím, že pro něj byla priorita, aby dostavil barák, že vlastně našetřil všechny peníze na to, aby dostavil barák. A jemu chodila potom osa, že jo, jako docela jako velká, protože se to napsal pro spoustu lidí, jako spoustu písniček, takže ho živilo tohle. Jo, a myslíš si, že se uživíš taky s tou osou? Ne, já určitě ne. Mě nehrajou v rádiu, takže já se osou jako tolik úplně neuživím, protože nejvíc samozřejmě platí to rádio. A tak to se změní, ne? Za 10 jako máš pravdu v tom, že ono se to fakt těma streamama a tím všem jako mění, takže teoreticky asi strašně záleží, jestli... Jsi pod osou. Jsem. Strašně záleží, jestli budu aktivní a jestli budu asi furt tu muziku tvořit a udržovat to jméno, aby nějak se točilo prostě, no. Že když se na to teď vybodnu, tak pochybuji, že za 20 let jako bude poslouchat 500 000 lidí moje písničky, jako no. Vadí tě to, že ti nehrajou v rádiích? Mně to asi nevadí, ale nerozumím tomu proč spíš. Že si myslím, že mám jako fakt některé písničky opravdu velký, který by klidně mohli prostě hrát, jako který jako opravdu jako hitly jako u srdce hodně lidí, třeba už někdy jako písnička, to nevidím důvod, proč by to nemohl nikdo hrát, ale kdysi mi bylo vysvětleno, když jsme v Anglii dělali Řeku, tak tam tenkrát náš bývalý manažer pozval programového ředitele jedné sítě rádií jako velikých a on říkal, dokud si nezačal rapovat, tak to byl hit. Že mám agresivní projev, protože mám jako agresivní hlas a rapuju jakoby agresivnějc, tak to jim vadí. Že nerepuju prostě jako takovým přitepleným hláskem, jako prostě, že milé a asi to prostě ty lidi sere nějakým způsobem. No právě to je problém jako rapu, nebo ne problém, ale že nemůže znít jako popík a repík jako v jednom playlistu v rádiu, protože rap má přece jenom úplně jiný message. Určitě, on tě nemá bavit, no právě, že nemáš o to vypínat mozek. Tam je super, že country a rap je si brutálně podobný tou výpovědní hodnotou textu, že to je všechno v té první osobě, ty to vyprávíš. Jo, oni mají tak jedu na pivo, holka mě prostě nechala, proto piju prostě whisky tady na baru, to je vlastně rap, jako jo, že pop je takovej storytelling, není to storytelling. V zimě svítí sluníčko, v létě sněží, jo, takovýhle tyhle ty obrazy, jako takový, což neříkám, že je blbě, ale je to takový jako neurčitý, že si pod tím může kdokoliv představit cokoliv. Přesně tak. Jo, a ten rap je prostě, že řekneš přesně, umřel mi táta a bolí mě to, jo, bolí to a trpím. Jo, a to je prostě proto podle mě ten rap. A to nechceš slyšet v rádiu, kámo. Asi ne, no. Ráno, když jedeš do školky. Jasně, přineslo by mi to peníze navíc, ale já si umím vydělat jinde.
Tak ještě potřebuji vysvětlit jednu věc, protože tvůj výrok, bílý heterosexuál bude za 10 let největší nepřítel. To myslíš o Americe? Ono to sem dojde všecko, ono to si všimni, všecko sem chodí o 20 let jako později. No ale jako právě si to nemyslím, protože ono by to sem došlo, kdyby jsme tady měli před 100 lety jako černý otroky. Ale ta hyperkorekce, která je vůči... ale to není jenom vůči, jako, když to řeknu blbě, barvám lidí, ale teď je to i vůči těm genderovým věcem a všem tomu LGBT a tyhle ty jako jo, že... No a to taky má svoje opodstatnění, že tak dlouho byli jako, že nejsou vidět, neexistujou a že teď dostávají hlas. Ono z toho jako uklidně spíš naopak, protože... Brdo, já nevím, no. Jako mě třeba v té Americe mi to přijde hrozně jakoby přehnaný a mám pocit, že dokud jakoby budou o tom rasismu furt takhle mluvit, jakoby, tak ten rasismus bude, protože já vůbec nevím, proč to někdo řeší. Třeba a jsem hrozně věčný přesně zase za ty děti, že to už neřeší. Je to takový zajímavý, ale prostě mají novýho učitele, oni už teda teď malý odešel, už měl poslední rok, ale nový učitel, takový sympatiák, jako rugbysta, je to Černoch vlastně. A vím, že tam nějak jsme byli nějaký besíce a jejich máma se ptala, a který je ten nový učitel? A on neřekne ten Černoch, a on řekne v tom červeném triku. A to je prostě skvělý, že to nevidí tak, že to vidí jinak v těch očích. A to je prostě super. Že my to furt vidíme prostě jako z těch dob, jako jo, trošku jako jinak. Oni to nevidí právě ani v tom, co se týká LGBT, protože moje dcera jako nevnímala něco zvláštního, jako že tam byly 2 lesby ve Stranger Things. Jakože už jí to přijde úplně norm. Určitě to je v pohodě, ale přijde mi, že se to tlačí moc. A podle mě, když se bude i tlačit jakoby tyhle ty věci, tak podle mě je to hrozně nebezpečný, že někde vznikne nějaký debil, jako byl Hitler. Někoho to začne brutálně srát a bude s tím chtít něco udělat. Jako nějaký ultravicový. No jasně, určitě, protože jo, já nevím, mně to přijde, že prostě je to v tomhletom hrozně nebezpečné. Já teď nemluvím o barvách kůže, ale fakt jako i o tomhletom, že prostě někoho řekne zasraný, vole, buzny, už toho mám plný zuby, je to všude prostě a bude s tím chtít něco dělat. Stejně jako to bylo prostě v 39. Jo, že je to podle mě hrozně nebezpečné. Tak u buzen se to nestane, protože právě jak jsi říkal, že ty děti, jim to nepřijde jako něco zvláštního. No ale to nejsou všechny děti, to jsou moje děti třeba, protože pak, když jedeš někam na vesnici, tak jako tam je to jinak, že jo? Jo, to je, my žijeme v metropolitním městě. Ale na vesnici taky koukají na Stranger Things. To je ten plus té popkultury, že? No, jakoby jo, ale jako bohužel strašně věcí si přebíráš od těch rodičů. Jo, a když prostě máš tátu, promiň, teď řeknu burana a řekne zasraný, vole, šikmovoký tady, tak to slyšíš a nasáváš to do sebe. Prostě, protože on ti řekne, okrádají nás tady, berou nám práci. Ne, on neřekne, protože jsou kurva hrozně pracovitý, protože Češi jsou líní čuráci s prominutím, který 1:10, vole, ve 2 bych měl končit, sám to zavírám večerku, jdu domů, vole, protože jdu na pivo. A prostě Vietnamec tam zůstane ještě o hodinu jako později, protože má kšeft, protože jsou to brutálně pracovitý lidi. A to je podle mě taky ten problém, jo, že spousta lidí tady řekne, a rasismus už není, jako jasně, protože žijeme v Praze, ale prostě když vyjedeš kamkoliv ven, tak pořád je. No a co se týká těch bílých heterosexuálů? To mi přijde hodně na tu Ameriku, že mi přijde, že trošku ztrácejí hlas, jakoby, že třeba když řeknu něco přesně třeba o homosexuálech nebo o černoších, nebo co nemusí být ani urážlivý, ale vlastně na to nemám jakoby právo, ty drž hubu, vole, protože my jsme byli před 200 lety otroci, ale to není přece moje vina. Jakoby já za to přece nemůžu, že i kdyby to byl můj praděda, že něco tenkrát udělal, to není moje chyba, já mám na to jiný názor, ale nevinně za to, co udělal můj praděda. Jako. Jo, to je pravda. Kdyby tvůj praděda byl Hitler, jako, tak ti taky nemůžu říct, ty vole, ty můžeš za holokaust, jako, to přece nemůžeš, jako chápeš, ty jsi úplně někdo jiný. Jo, že prostě... No tak třeba Němci cítili, nebo tak už ta mladá generace už to necítí, ale nějaká ta... No jo, ale jsou z toho brutálně furt připosraný, že se furt viní za to, co bylo prostě za války, jako za druhý světový, ale prostě tamhle Helmut, 20 letý, za to přece nemůže, ten s tím nemá nic společného, za to nemůže, že je Němec. Jako. No to ne, tak oni už to tak ani neberou. Oni jako... No přijde mi, že jsou furt jako obecně jako politicky připosraný velmi, jako, že když se řeší tyhle ty témata, tak se Němci velmi drží jako zpátky v tomhle, aby něco jako neřekli, ale to je právě ono, jako, že nemůžeš vinit jako bělocha, což je v Americe mu 20, 30, 40 za to, že nikoho praděda jako byl otrok, za toho nemůžeš přece vinit, to prostě není spravedlivý. A kdo to dělá?
Hodně lidí nadává jako na bělochy v Americe. Tohle to zase je třeba i v těch chudinských čtvrtí, jako je to dost velký problém a teď to perfektně popsal komik Theo Van, který říkal, ty vole, jako já jsem taky on welfare money, same as you, jako prostě ty seš černý, já jsem bílej, ale to jsme na tom úplně stejně, jsme poor as shit. Jako, jo, že prostě nedělejte furt ty rozdíly, protože když se ty rozdíly furt budou dělat, tak se živí ten rasismus v tomhletom. A u nás myslíš si, že nějaká ta hyperkorekce funguje v našem malém státě? Já si myslím, že malinko se to sem jakoby nějakým způsobem dostává. Já hrozně mám pocit, že vymizely takový ty skýni, což vlastně jsem říkal super, ale vlastně nastoupily takovýhle tyhle ty dementi, jako je Ortel, jo? Takže vlastně nevím, jakoby vlastně akorát to nahradili nějakým způsobem a je to vlastně asi to samý, jakoby, jo? Že to mě taky jako trošku vždycky děsí, když vidím v tom Ortelu, v tom nátělníku vždycky říkám, ty krávo, jako, že to asi nikdy jako, že mi jeden moment jsem si říkal, asi už to není, ale to je ta Praha prostě, no. A pak vyjedeš hrát třeba někam ven a ono to furt je prostě, no. Což je jako škoda, no. Že já jsem třeba dětem říkám... A mizí to nebo nemizí? Tady já bych řekl, že v Praze, jo. A myslím si, že teď je nějaká nová vlna tady těch takových jako, nevím, zvláštních se, jako lidi se nějak jako vymezujou. No mně přijde, že se furt vůči něčemu vymezuje. To je právě ono, že ty doby jsou jednoduché. Někdo je pro očkování, někdo proti. No právě, ale to je ono, ale jakože to je starej se o sebe. Mně jedno, jestli máš 3 vakcíny, 1 nebo žádnou, mě to je úplně uprdele, jako to je tvoje věc, to je tvoje tělo, tvůj život, jako mě to je fuk, jako. Ale spíš mi přijde, že to je takový... Máš stejný názor, když někdo mění pohlaví, že je to tvoje tělo a tvůj život, to tvůj názor? No jasně, ať si každý dělá, co chce. Když já se budu chtít skarifikovat, tak jako ty mi to nemůžeš zakázat přece. Jako, mě jenom vadí, když mi pak si někdo uřízne toho ptáka a začne mi takhle mávat před ksichtem a říkat mi vole, píčo, vole, jako to mi vadí. To je ono, mě vadí, že mi to lidi jako shove it up in my face, to je to, co mi na tom vadí. To ještě někdo udělal? Ne, no v kapele jo, vlastně svým způsobem, to tam ty ptáci jsou furt, ale jako to už bych pochyl. Uřízlí? Ne, uřízlí ne, ale furt někde drží někde, ale to radši nebudeme se o tom bavit, ale... A myslíš to obrazně, že když někdo křičí o svých právech, jakože... No, jako teď já ho neřeším, tak proč furt křičí na mě, jako v uvozovkách, jo? Že mně přijde, že prostě lidi se furt dohadují nějakých furt práv, jako úplně až jako zbytečně, ty ježišmarja, tak si uřízní ptáka a žij dál, jako mě to je jedno. Já se nestarám o ostatní lidi, co dělají. A prostě mám i jako známí, co jsou třeba jako homosexuál, mě to vůbec nevadí, já s ním nemám problém, kdyby můj syn byl homosexuál, mě to vůbec nebude vadit. Jako, seš můj, to prdele, je to můj syn, já ho miluju, tak budeš takový nebo makovej, jako. Nebudu tvrdit, že mě nebude mrzet, že třeba linie rodu nebude pokračovat, že nebudu mít jako vlastně, že nebude další Petřina, že on je už 4. v řadě jako Otakar a hrozně bych chtěl, aby to pokračovalo dál. To ti nebudu lhát, že mi to nebude vadit, ale nebudu ho za to soudit. A Emička porodí nějaký Otakara? No neporodím, že to je taková vtipná historka, náš DJ se bral a přišel za ním strýda a říkal, vítej v rodině a on mu takhle podává tu ruku a říká, tak snad bude Skalová, ne? To je moje rodina. Já jenom, ty pičo, dobře ty, jo. Jako ze srandy, jo, ale jako, že nebude pokračovat třeba ta přímá linie, to by mě třeba mrzelo, protože to je ten táta, ten vzor, že bych chtěl, aby to jako bylo dál. Protože taky, jako Otík se řešilo jméno, já jsem říkal, buď to bude Otakar, nebo si to dítě udělám jinde, mě to nezajímá prostě, jo, že to Matějku, ale to říkám ani hovno, to bude prostě Otakar. Tak to je jako jediný, ale prostě nebudu za to soudit, že mu neřeknu, nechoď ke mně domů, prostě to by byl úplný debil, jako, to mi přijde na palici tohleto. Ty jsi říkala v rozhovoru v Oktagonu, právě jsi mluvil o té hyperkorektnosti a že se někdy čet, že snickerska se zbaví žilek, protože to připomíná černý penis. No, to mi přišlo úplně na palici teda. Jo. A víš, že se jedná o fake news? Ne, to jsem nevěděl. Jo. Já jsem si to právě vygooglila. Já myslím, že jsem to dokonce čet na Worldstaru nebo někde, tak jsem docela bral, že to je docela seriózní jako web na tohleto. Co si obecně myslíš o těch dezinformacích a že právě... No je to hrozně nebezpečný. Spousta lidí to jako neuvěří. Šíleně nebezpečný, no. Je to hrozně, jako můžeš vlastně rozšířit paniku, kdy chceš. Jako já si myslím, že na tom covidu si to jako skvěle vyzkoušeli, jak to funguje prostě, no. Že opravdu dokážeš tu společnost totálně rozdělit na půl, jako, ale brutálně, jako, že ty lidi jsou schopní vzít tyče a jít se řezat. Ale ono to tady nějakým způsobem bylo vždycky. Vždycky někdo nahoře ovládá jako tu masu nějakým způsobem, ať chceš nebo ne, vždycky to tak bylo, vždycky to podle mě takhle bude, no. A teď prostě je to skrz média, no. A ty bys byl spíš pro úplnou svobodu slova na internetu, anebo naopak bys si nastavil nějaké regulace?
Jako na internetu, nebo teď myslíš jako třeba jako muzikant, nebo jako obecně? No tak jako, když se mluví o svobodě slova, tak dneska jako skrz média, že jo, jako se k tebe dostane nějaký výrok. Měj svobodu slova, ale očekávají za to nějaký konsekvence, že za to jsou nějaký následky, protože nemůžeš někomu napsat, tvoje matka je kurva, já ji zabiju a neočekáváš, že za to se něco nestane. Jako to je ono, jako klidně to napiš, OK, to je svoboda slova, ale očekáváš, že za to přijde nějaký trest v uvozovkách, že tak by to mělo fungovat, jako, že nemůžou lidi zase úplně jako dělat, co chtějí, aniž by jako se za to nic nestalo. Jako já když půjdu, ukradnu rohlík, tak taky za to budu potrestaný. Jako, jo, že zase nemůže být úplná anarchie, jako, ale... No spousta lidí právě nadává na to, že prostě že všechno se reguluje, že na internetu prostě nikdo nemůže říct svůj názor. Ale častokrát jsou ty názory radikální a proto prostě dostanou ban nebo... A na jednu stranu se volá po nějaké jako svobodě slova, jenomže se spousta lidí neuvědomí, že ten člověk v sobě nemá ty vlastní regulace. No, to je pravda. Může si říkat právě zabiju tvoji matku. No, jasně. No. Protože prostě je spousta dementů. Obecně to je vlastně jakoby ta kyberšikana, že jo, jakoby svým způsobem, ale tak ono to můžeš mít buď jak v Americe, že prostě ve finále vlastně můžeš chodit jako s hákovým křížem, mávat tam s nima, vlastně máš tu svobodu, jako že ti to dovolej. A nebo to může být zase jako tady, že tady je to zakázaný, ale podle mě by měl být zakázaný komunismus, protože to je úplně stejný svinstvo, jako byl nacismus. Jo, že prostě to třeba tomu já nerozumím, protože jedna strana zakázaná, druhá ne, měly by být obě zakázaný. Jo, že to je, že to... Tak možná komunismus to je takový, jako že už to vyčpělo. No, ale myslím si, že taky tam jako zemřelo spousta lidí. Jako, no to určitě, tak jo, to byl jako, totalitní režim. Jako... Právě, no, takže to mi jako přijde... Jako je to hrozně těžký. Jako já si myslím, že bych měl mít právo na to říct svůj názor, ale asi máš pravdu, že to musíš mít IQ nějaký, takhle bych to řekl. No. Já bych možná na internetu měřil IQ, že když se připojíš na Facebooku, jak se ti to změří a řekneš, jsi debil, nesmíš se připojit. A nebo OK, máš právo napsat názor vlastně, jo, protože když jsi úplný debil, tak napíšeš debilitu, ale nevadí mi, když ta kritika, to je ono. To je jak ty recenze, když to je konstruktivní kritika, tak mi to nevadí. Ale když je to debilní názor prostě, tak mi to strašně vadí. Takže ano, nějaký regule by to mít mělo, ale podle mě by to mělo regule prostě člověk od člověka prostě bohužel, a to nejde, že jo. Býv s Ondrou Novotným, dopadlo to pivo? Nedopadlo. Kde dostaneš víc peněz? Mě napsal 20letý kluk, seš největší sráč a odpad této společnosti, že se rozvádíš, ty svině, jedna skurvená. Já jsem ze svojí holkou 4 roky a nikdy ji neopustím, říkám tak good luck, ty. Vlastně po tom rozvodu jakoby se chodilo k nějakému terapeutu kvůli dětem. Třeba mu za něco seřval a ona mi řekla, nemůžeš na ní řvát, když se rozvádíš. Když si předáváš dítě a řekneš zmrde, zabouchneš dveře, tak to prostě na hovno. Jako, ty to jsou smrdi, spraci nevychovaný. Já nevím, jak můžu dát ráno, a nechci odrazit ledviny, to řekl, že já ráno mám a vlastně nevím, jak moc můžu nebo nemůžu. Já bych zavedl zpátky fyzické tresty určitě jako na základních školách, no, protože ty děti mají pocit, že si fakt můžou dělat, co chtějí. Prostě ti dali fakt jako bombu do palice, že si druhou chytla o stůl. Jako řeknu ti na rovinu, já už jsem si to další rok jako nedovolil. Trošku... To jsou právě ty traumata z dětství. Že lidi se radši spokojí s jistotou, než s něčím, co by třeba mohlo být skvělý, ale nevíš, jestli to přijde. Václav Bělohradský tomu říká strach o málo. A mrzelo mě, jestli třeba se mnou nešel nikdy zakopat, že jsem ho furt pojď si zakopat. A on prostě hele, otíká teď, nemůžu a tohle. USA nebo Česká republika? USA a nenáviďte mě, jak chcete. Přátelé, máme to jako vždycky soutěž. Marpo věnuje do soutěže co? Vinyl. Poslední desky, takže krásný, má to hezký obal, že? A soutěžní úkol bude jaký? Napište nám, kdo je, vlastně když je chlap zlatokop, tak jaký to má výhody. Jaký to má výhody a nejvtipnější výhoda dostane desku. Přesně tak. Tak díky moc. Tak jo, díky taky.